Ale Pepo, jede ti mikrofon, prosím? No to asi poznáš podle toho, jestli mě teďka slyšíš nebo ne. Super. Dík. Tak máme ještě 5 minut do začátku. Tak si dohrajeme něco. Pojďme Okay. si dát, jak se to jmenuje, Gartic? Garticio. Už je tady dalších dva, je 7 lidí a slyší vás, ale to je v pohodě. Však Ahoj, říkáme nic škaredýho, ne? ahoj všichni. Super, super. Martinek, nemáš to tričko? No tak jako můžu se to teďka svíknout ten svetr, ale nevím, jestli to bude jako dostatečně profesionální. Dobře. Tak necháme to během, jako svlíkat si pokr necháme během té diskuze, dobře, chápu. Jo, když bude nejhůř, Martina, jo, tak prosím tě to sundej. Mně se líbí, že Jirka má pocit, že jsme tady říkali něco nepublikovatelného předtím, ty vole. Já můžu, já jsem moderátor. Tohle. Že si vytisknu všechny ty otázky, aby to bylo profi. Stihnu ještě čeknout Bitcoin, stihnu, že jo? Ještě mám 4 minuty. Určitě, Aničko. Stihneš na nich i prodělat ještě. Tak já jenom to, co je v chatu teď od Michala Stánkého, tak pro ty, kdo nejsou tady panelisti, tak tam je napsáno, že pokud budete chtít něco říct, tak ať to uděláme trošku interaktivně, tak kliknete si vždycky na ten, no, na ty sluchátka a potom se můžete, jako můžete to rovnou říct. Jo? Uděláme to trošku interaktivně a ideálně, kdybyste se nějakým způsobem i ukázali jako na kameru, tak možná se zapněte, kdo má kameru, tak možná se rovnou zapněte, ať to, ať vidíme, kdo tady vlastně je. Mě přestala tiskárna zrovna teď. Ale to nevadí. Přesně. Nějaká cesta. No, jsem chtěl říct ještě, že neexistuje nějaká jako technologie, jak tady tenhle ten problém vyřešit, no, že se nemůžeš vytisknout prostě papír. No. Jako, tak já ti to vytisknu tady v kanclu a neskenuju ti to. Určitě. Určitě, určitě. Jak předkládání elektronických důkazů na soudy, to v 21. století, hele. Tak. Jinak já pustím tady, jako se to všechno nahrává vždycky, ale musím, pak až to uvidíme, tak se můžeme rozhodnout, jestli to jako zveřejníme, takže nemusíte se bát. Jo, tak pozor, jenom breaking news. Na CNN je Biden wins. Tak to se všichni podíváme, ještě máme minutu. 273 ku 213. Biden wins. A
to než jsem nastupoval do tramvaje, tak tam bylo ještě why cannot we predict election, nebo něco takového. Tak vidíte, už teď vám přinášíme nové zprávy, vážení posluchači. Já vás udělám ještě ze všech, povýším vás jako na moderátory, abyste mohli nějakým způsobem se když tak podívat nebo se nějak přihlásit o to slovo, jestli vám to ještě pořád nejde. Tak. Josef Mlich, tak jeho Mach, pardon. Tak, všichni by měli mít teď skoro, teda už snažím se to tam klikat, jak to jde. Andra, Pavel, další. Tak, zkuste prosím někdo z posluchačů se připojit, jakože se nám ukáže jako na kameru, abychom viděli, že to jde. Jestli můžu poprosit. Třeba pan Filip R. To asi nevyšlo. Tak pan Jan, jo, no mic, no can, OK. Tak kdo má kameru a kdo má mikrofon aspoň? Třeba pan Kršňák, pardon. No, tam se něco děje. Tak pan Kršňák se odpojil, tak uvidím. Tak Verčo Zemanová, tebe znám, tak jestli by ses mohla ukázat na kameru, jestli ti to jde, nebo něco říct aspoň. Dobrý večer, halo. Jo, čau, ano, slyšíme tě, super, skvělý. A jede ti i kamera, prosím. Já tady už to mám před sebou a povoluji používat fotoaparát, povoluji. Po nastavení veškerým by to asi mohlo jít? No, tak. Tak, nějaký Jan 2 se nám ukazuje, skvělý. Já se omlouvám, já jsem byl v jiném prohlížeči. To nevadí, super, tak jede to. Tak je to skvělý, tak když bude mít někdo problém, tak píše jako do chatu, my ho tam jako přidáme, ale budeme rádi, když budete třeba podávat nějaké dotazy, ať se nám ukážete, nebo aspoň ať je mluvíte, ať je nemusíte psát. Samozřejmě, kdo nemá kameru ani mikrofon, tak samozřejmě nevadí a není problém psát i do chatu. Já se to budu snažit moderovat. Tak jo, tak já tady zapnu teda to nahrávání a můžeme se rovnou dát do toho. Já vás tady všechny vítám, mé jméno je Jirka Marek, budu dnešní moderátor tady této panelové diskuze na aktuální témata práva informačních technologií. Hned v úvodu představím tedy kolegy, kteří jsou s námi a teď jsou vidět hlavně nahoře jako první. My jsme si připravili takovou krátkou prezentaci a potom se dostaneme samozřejmě k diskuzi, takže to. O čem to dnes tedy bude? Potýkáte se aktuálně s nějakou otázkou z oblasti duševního vlastnictví, kyberbezpečnosti, kyberkriminality, data reuse, daní v IT, ochrany soukromí na internetu nebo ochrany osobních údajů? Připojte se dneska k našemu podvečernímu streamu panelu odborníků na IT právo z organizace Open Content. Budou odpovídat na vaše dotazy a otevírat ožehavá právní témata roku 2020. No a koho tady máme? Máme tady Aničku. A teď jenom si dovolím překliknout. To je ano, Anička. Anička pomáhá s duševním vlastnictví, data protection, ICT kontrakty související se zdaněním klientů z IT a marketingu, Simple Law a Simple Tax. Má za sebou studium ekonomie, brněnských práv a LLM programu Law and Technology v Nizozemsku. Je členkou spolku Open Content a vede platformu Geek Law. Tak to je Anička. Aničko, když tak můžeš říct jenom ahoj. Ahoj. Díky, jako výborně. Tak, hned jako druhého tady máme Josefa. Takže Josef je one man army, samostatný advokát se zkušenostmi z nadnárodních projektů, co se specializuje na právo IT, ochranu osobních údajů, videoherní právo, pozor, to je důležité, kybernetickou bezpečnost, e-commerce, právo marketingu, práva duševního vlastnictví a smluvní právo. Josef je jen kolem jdoucí, Josefa si nevšímejte, tady mám napsané. Takže Pepo, mohl by ses jenom říct taky ahoj.
Všechny moc zdravím a děkuji za skvělou příležitost, jak se zúčastnit tohle panelu. Skvěle to vedeš, Jirko, potom to ještě budu muset zopakovat ještě jednou, ale už to chci říct teďka, skvěle to vedeš. Dobře, výborně, děkuji. A Pepa má, teda Josef, pardon, má skvělého psa Bublinu, Bublina se jmenuje. Tak a last but not least je Martin a Martin je samostatný advokát se zkušenostmi z mezinárodní kanceláře. Zaměřuje se primárně na IT a softwarové právo, duševní vlastnictví a data protection. Rád dělá webové aplikace v PHP a nestydí se za to. Takže Martine, prosím za tebe, ano, ahoj. Ahoj. Výborně, tak jo, tak teď se posuneme v té prezentaci, takže to jsou naši tři právníci, kteří vám budou právě teď k dispozici, můžete se ptát, můžeme diskutovat a tak dále. A ještě bych jenom dokončil teda to představení. Všichni jsme z neziskové organizace Open Content, která se zabývá vlastně sdílením obsahu, digitálního obsahu na internetu. Řešíme pro Českou republiku licence Creative Commons a obecně rozvoj informační společnosti. A jelikož je to neziskovka, bych řekl hodně tak kamarádů, kteří to baví, prostě tady to téma, tak samozřejmě děláme i něco jiného během jako pracovního dne. A Anička teda působí v advokátní kanceláři SimpleTax. Josef působí jako samostatný advokát, Josef Bátrla advokát, jak vidíte tu raketku dole. A Martin Loučka také jako samostatný advokát v Martins, protože tam jsou potom dva Martinové, takže tím pádem máte Martins, tak proto takto vystupují. Nicméně jsme všichni kamarádi z Ústavu práva a technologií vlastně a z právnické fakulty Masarykovy univerzity a společně se snažíme tady tyto témata nějak v České republice diskutovat. A proto jsme se rozhodli i udělat tento seminář, kde já si vezmu tu roli, aby taky Pepa dostal zadosti učení. Já si vedu tu roli PR šaška, který to tady bude se snažit trošku jako řídit a tady ti tři odborníci vám budou odpovídat na dotazy, které můžete mít a tak dále. Takže v tom případě já už nebudu to dál zdržovat, nechám tenhle jediný slide a teď prosím opět, když začneme hned první otázkou, teď vyzývám někoho, kdo by chtěl mít první dotaz a ideálně se přihlaš, jakoby pojďte na kameru a nějakým způsobem začněte mluvit nebo se přihlašte o slovo. Díky moc. Tak, kdo bude první? Jinak máme připravené otázky samozřejmě a můžeme jako začít, jo, ale bylo by fajn, kdybyste se, Pepa už odešel, kdybyste se chtěli na něco zeptat, co vás zajímá. Využijte tady tuto příležitost, opravdu máme tady 2 hodiny, můžeme se zkusit nad tím zamyslet, probrat to a tak dále. Tak třeba pan Jan 2, který ho tady vidíme už v kauči a je tady s námi vlastně od začátku, měl by nějaký dotaz, proč se vůbec přihlásil tady, nebo proč tady vůbec sedí dneska? Dobrý den. Tak mě teda zajímalo, o čem budete povídat. Já jsem nečekal, že takhle hned mám spustit to, co se mi honí hlavou. Nicméně něco se mi honí hlavou, protože já vytvářím interdisciplinární čítanku, kde se snažím dát dohromady nějaký zdroje, který beru zcela volně, tak jak mi to přijde pod ruku, z internetu. A vlastně vím, že jako zcela vědomě porušuju autorský práva. Jo, třeba i tak, že kopíruju knížky a ty knížky rovnou dávám na ty stránky. A vlastně sdílím úplně všechno, co chci. Vlastně otázku autorského práva z hlediska nějakých licencí vůbec neřeším. Jo, jako tak, že až tak, jako že to úplně ignoruju. A já bych se vlastně chtěl zeptat, když už teda se mám zeptat, tak jako start nějaký debaty, má vůbec smysl se nějakým způsobem starat o autorský právo z hlediska toho, že to je nějakým způsobem postižitelný? Může se mi něco stát, když to takhle dělám? Může se něco stát, když beru obsah cizích lidí a sdílím ho, i když třeba uvádím zdroj, ale každopádně jako v těch knížkách je explicitně napsáno, že se to nesmí. Vy jste řekl dotaz a Jirka, jak slyšel, že vědomě porušujete autorský právo, tak to rovnou zabalil a odešel. No, on to šlo rovnou jakoby ohlásit ten vydavatelům, podle mě. Jo, to teď vlastně teprve uvidíte, co vám všechno hrozí. Přesně, on jako by to pojel prakticky. To je super. Jo, ono to ještě pořádně ani nezačalo, takže jako o nic nejde.
No, já bych se chtěl zeptat, co s tou interdisciplinární čítankou potom zamýšlíte dělat? Jestli zamýšlíte prodávat nebo dávat dostupně zadarmo, volně na internetu a tak dále? Ne, to bude vlastně normální stránka na internetu, která by měla být volně přístupná. Hmm. No, tak samozřejmě nejjednodušší by bylo jako se točit na tom, co vlastně se vám může stát. Tak to se vám toho může stát v závislosti na to, jak ty jako držitele těch práv budou důslední, když se na to vůbec přijdou, že jo, primárně. Takže jako prakticky se to jako děje. Jo. Není to prostě výjimečný, jako spory z autorského práva nejsou jako jednou za 100 let, že by to vlastně jak by nikdo neřešil. Zejména třeba ty vydavatelé, pokud ty knížky jsou, oni bývají docela drahý, třeba ty knížky, jako zejména třeba právnický, tak oni si to hlídají. To znamená, co se vám může stát, tak je primárně asi, tak bych řekl, 3 základní nároky. Jednak po vás budou chtít, abyste s tím přestal, abyste to stáhl pryč. A potom po vás můžou chtít nějakou kompenzaci. Ta v autorském právu je poměrně složitá na prokazování, co se týče výše. Ale jakoby to základní pravidlo je, že po vás mohou chtít náhradu škody a bezdůvodné obohacení s tím, že je tam paušalizovaná výše dvojnásobku, respektive jednonásobku takzvané obvyklé licenční odměny. Takže jinými slovy, nejhorší, co se vám může stát, tak je jakoby trojnásobek běžné licenční odměny. Jo. Což může být poměrně hodně peněz s ohledem na to, že to užíváte takhle extenzivně. Ale jestli bychom jako mohli do toho zabřednout trošku víc, což já bych asi chtěl, i jako do toho zatáhnout kolegy, tak první věc, která mě napadla, jak z toho ven, by byla citace. Velká citace. Podle paragrafu 31 odstavce 1 písmena C, protože tam jsou celá ta díla. A mě by zajímalo, jestli jsem tady sám jako s tím názorem, že tohle to je, nebo mohlo by to být podředitelné teoreticky, pro vědecký výzkum, pokud tam není to přímý nebo nepřímý dosažení zisku, respektive toho hospodářského prospěchu. Jo, protože autorský zákon nám říká, že do autorského práva nezasáhnete. Pokud užijete dílo při vyučování, tak to asi úplně nebude ten případ, nebo pro ilustrační účel, nebo při vědeckém výzkumu jehož účel není dosažení přímého nebo nepřímého hospodářského nebo obchodního prospěchu. A já vždycky v praxi, když jsem se s tím setkal, tak jsem jako klientovi radil, ať to neskouší, ať není ten první, kdo jako to zkusí projudikovat až k nejvyššímu soudu. Ale myslím si, že když tady máme takovýhle fórum, tak bychom si mohli říct, jestli teda jako tato obezřetnost je na místě, nebo jestli jsem třeba zbytečně jako přísný na ty klienty. Já jenom ještě doplním, že v podstatě to porušení jako takový může mít ještě jako jiný rovině než jako civilně právní, ačkoliv jako v dnešní době už se s tím jako moc nesetkáváme, ale může samozřejmě to jednání potom přerůst do nějaký jako do správního trestání, který se s ním nepotkáme prakticky vůbec, ale může to mít i trestně právní rovinu. Respektive v minulosti se to hodně řešilo prostřednictvím právě té trestně právní roviny, že to může být až v podstatě jako spáchání trestního činu. To, co říká Martin, dává docela smysl, alespoň jako nějaký jako základní hypotéza. Tam je dobrý se zamyslet nad tím, nad tou vůbec jako motivací, proč vy to děláte a hlavně jako důležitý je, jestli vám to bude potom generovat nějaký zisk, dejme tomu třeba z reklam, nějaký affiliate nebo jako cokoliv, co si můžeme jako představit. Plus mě k tomu ještě napadá, jestli můžu, nezmiňoval jste, o jaké publikace jde, jakoby jestli by třeba, jsou to nějaké staršího data, že bychom se bavili vůbec, že tam nějaká jako majetková autorská práva už netrvají, ale pokud jsou to aktuální publikace, tak ne, tak jsme mimo hru. Plus mě ještě napadá, jestli to z toho netvoříte nějaký kompilát, ve smyslu, když se třeba tvoří publikace, což jsem taky řešila u jiného klienta, kdy potřebujete vzít jenom jako jedno části té publikace, ve smyslu dáváte do porovnávání různé názory, vytváříte kompilát, tak byste se ještě mohl podřadit případně pod to Bčko, pokud se bavíme o kritice nebo recenzi. Tak to možná jenom poprosím o upřesnění, jestli se tady někde pohybujeme. Smyslem té interdisciplinární čítanky je ukázat učitelům, že se dají propojovat všechny předměty. A že v rámci složitosti světa, který teďkon žijeme, jsou prostě cesty, jak v rámci myšlenkových sítí v jednom konkrétním programu, který není můj, je jakoby externí,
propojovat různý prostě kousky, fragmenty současného poznání. To znamená, jsou to současné publikace, které já čtu, někdy z toho ocituju jeden odstavec, jindy mám chuť z toho ocitovat 5 stránek, takže je nafotím a dám je tam prostě za sebe jako 5 stránek a zapojím je do té sítě s dalšíma věcma. To znamená, já vlastně jako remixuju. Jo, s tím, že pokud dělám nějakou takovouhle citaci, která je větší, ale i když dělám tu krátkou, tak je tam prostě odkaz na tu knížku a je tam titulní strana ty knížky, takže já se výhledově, pokud teď je to fakt jako v počátcích, jo, to znamená, jako teď na ty stránky jako nikdo nechodí. Jo. To znamená, v okamžiku, kdyby tam začali chodit lidi, tak já třeba oslovím ty nakladatelství přímo a zkusím si s nima nějakým způsobem domluvit, zvlášť u těch publikací, které tam jsou třeba hodně. Jo. Ale jde mi spíš o ten princip. Jo, o to, že vlastně existuje nějaká kniha, ta je braná autorským právem a já teďkon chci, aby tu knihu četlo víc lidí. A chci, aby se dostala k učitelům, kteří na to nemají čas. A hledám formu, jak je inspirovat k tomu, aby oni sami četli knížku a nějakým způsobem oni sami začali přemýšlet o tom, co je to, co by se mělo ve školách učit. To znamená, ta použitelnost k výuce je potenciálně možná. Jasně, ale vy to v rámci výuky jakoby nepoužíváte. Ono to je logicky ne, a dokonce výjimka bych ještě k tomu dodal, abych už to řekl všechny ty informace. Já pak budu vydělávat peníze tím, že, nebo jako vydělávám peníze tím, že pak školím ty učitele. To znamená, počítá se tohleto jako sekund, jako vedle jakoby související věc? Protože já v okamžiku, kdy tohle samozřejmě vytvořím, tak jako český rybník vzdělávání jako bude vědět, že jsem to udělal já a ví, kdo jsem já. To já bych byl hodně opatrný, protože ten jako nepřímý obchodní prospěch je hodně široký pojem. A teď, jak se ptal kolega Přibyla, takže pokud ta stránka bude bezplatná, tak i přesto tam může být to obohacení. Nejenom třeba jako monetární ve smyslu, že by tam byla reklama na tom webu, ale přesně to, že vy si jakoby posílíte svoje jméno, posílíte si svoji značku, potom na základě toho budete vydělávat peníze jakoby nějakou sekundární akvizicí. Já bych se bál, že právě proto tam je přesně ten nepřímý hospodářský prospěch. Takže bychom asi mohli pomalu řešit, jako co teda nejhůř se vám může stát, nebo jak nejlíp se z toho dostat. Protože já tam jako moc velký prostor pro manévrování v rámci té citace asi nevidím. Shodneme se i s Aničkou, s Josefem? Za mě citace v tomhle případě jako fakt není na místě. No. I úryvky jiného autorského díla se pořád dají klasifikovat jako samostatné autorské dílo. A byť tam samozřejmě označení autora má být za určitých podmínek, tak pod citaci, což je vlastně jeden ze způsobů, kdy lze legálně zasáhnout do autorského práva někoho jiného, tak to za mě taky není citace. Bála bych se toho osobně na vašem místě. Nedoporučila bych to určitě. Jo, pan Přibyla doplňuje svou otázku, ale to se nepředpokládá, proč by k takové čítance měl svou reklamu. Já asi předpokládám, že možná došlo k nějakému nepochopení. To, nebo v zásadě asi si myslím, že to Martin už zodpověděl ještě předtím, než ta otázka byla podaná. Ale určitě já i na mě, jak jsem tam psal, že by mohl třeba vydělávat na reklamě, kdyby to bylo jako celý jej zdarma, tak třeba otázka, aby jsme se dostali k tomu business modelu. Jo, je to v podstatě tak, jak doplňoval pan Řezník, prostě ten zisk tam může být jakoby nějaký sekundární a jako tam objektivně se asi jako úplně vždycky nedá dovozovat to, že by tam ten úmysl byl nějaký jako čistě nezištnej a to, že to nejde aktuálně jako spočítat na nějaký konkrétní peníze, to znamená, neprodal jsem obsah, nedostal jsem za ní peníze, automaticky to neznamená, že by to bylo komerční, tak bohužel takhle to úplně jako nefunguje. Tak a plus bych teda ještě doplnil náš oblíbený takzvaný třístupňový test, což je přesně jakoby opačná logika, než mají třeba v Americe. V Americe dejme tomu Google Books a podobné věci, které neříkám, že děláte přímo Google Books, ale ten princip nemusí být úplně daleko, tak by mohli spadnout do takzvaného fair use, to znamená všechno je dovoleno, pokud je to fair use. A my to tady máme v českém právu úplně obráceně, jinými slovy, musíte mít přesně se trefit do nějakého zákonného ustanovení, který vám to užití dovoluje a pak se ještě řeší, jestli to není vlastně jakoby nefair use. To znamená,
musíte mít ten zákonný důvod, tam byste třeba, dejme tomu, se snažil extenzivně vyložit tu citaci, ale to jsme se shodli, že i tak by asi bylo už samo o sobě nedostačující. Nesmíte to užít v rozporu s běžným užitím díla, tak to tady v tuhle chvíli by asi zrovna nebylo, ale nesmí tím vaším užitím být nepřiměřeně dotčeny oprávněné zájmy autora. A já si myslím, že oprávněné zájmy autora knížky budou pravděpodobně to, aby každý, kdo si to přečte, pokud to není třeba v knihovně, tak za to nějakým způsobem zaplatil. Takže vlastně i když jakoby vlastně šíříte tu osvětu, tak ale bych se bál, že tam ty oprávněné zájmy autora dotčeny budou. To znamená, i tak, i kdyby náhodou to ta citace mohla být, což si myslím, že není, tak pořád bych se bál ještě toho třístupňového testu. Tak. Jo, já vám děkuju moc všem za připomínky a můžeme klidně přijít k další otázce. Já bych vás úplně nepotěšili. Já jsem nečekal, že mě potěšíte tady z toho hlediska. Já s tím celkem tohle jako tuším a vím to, ale zatím to asi nechám plynout. Já bych chtěl říct, že úplně mě se strašně líbila na začátku vlastně vaše čirost jako a obecně jako Open Alt a tady té Open Community. Tohle, oni jsou o tom spojování, o tom propojování a tak dále. Jo. Přesně hledají Open Business modely, třeba tam by mohlo být něco, že vy si to budete, jakoby použijete to, že přinesete těm knižním vydavatelům nové čtenáře, když to tak řeknu, a domluvíte se s nimi na nějaké jako formě, jako třeba úplaty, kdy oni vám dají právě tady tu licenci třeba za tady tu možnost, že vlastně to můžete vůbec dělat. Jo. Takže to jsou přesně ty nové open business modely a mně se strašně líbilo, jakou čirou vlastně náladou do toho jdete, jo. Jak vlastně vidíte ten potenciál jako zlepšit to školství, když to tak řeknu, a prostě teď vám ale v tom brání, jakože ten ochranné režimy, dejme tomu toho autorského práva. Nicméně to vždycky my jsme vlastně v open content říkali takzvaná jako nesmíme být open hujeři jako na úplně ve všem. Jo? Prostě není to o tom, že se otevře něco a pak se bude zjišťovat, co se tak děje, ale měl byste právě být se seznámit tady s těmi paragrafy, když to tak řeknu, je to sice nuda, ale my s tím umíme nějakým způsobem aspoň trochu metodicky bych řekl nasměrovat a potom se s tím jako vypořádat, protože to autorské právo není jako proti vám, ono je jako s vámi, ono je to prostě ten prostředek, jak se k tomu dostat. Dobře, ale pojďme dál. Teď já bych se zeptal, pojďme na další téma. Teď bych vybral jedno z těch předpřipravených, protože to určitě také bude zajímat řadu z vás. A chtěl bych se zeptat vlastně Josefa teď, jak hodnotí aktuální vývoj ochrany osobních údajů? To je hrozně hezká jako otázka opening, protože na to se dá samozřejmě mluvit jakoby hrozně dlouho. Každopádně ta realita, která tady vlastně je po příchodu GDPR, což je prostě květen roku 2018, tak je taková jako velmi, velmi zajímavá. Co se týče jako úplných novinek, tak na úřadu se vlastně, úřadu pro ochranu osobních údajů, tak se změnilo vedení, očekává se, že možná bude trošičku jako jiný přístup ke kontrolní činnosti a k tomu všemu ostatnímu. Ale každopádně jako nedá se úplně říct, že by ten směr nás naplňoval nějakou jako větší radostí. Očekávali jsme příchod nařízení e-privacy, to se pořád a pořád spožďuje. Neví se, jak to vlastně celý dopadne, protože ten v podstatě ta úprava, která tam má přijít, tak jako může dost jako zlikvidovat vlastně ten obchodní model toho digitálního marketingu, tak jak funguje, jako, nebo tak, jak ho známe nyní. Chápeme, nebo asi jako rozumím té tendenci chránit práva těch subjektů údajů v co jakoby nejširší možné míře, ale ta otázka, nebo to, že vlastně se ten předpis ještě nepřijal, tak nás staví do takové jako nepříjemné pozice, která jako hraničí s nějakým vákuem a to též platí potom i o posledním rozhodnutí vlastně soudního dvora ve věci Schrems, respektive zrušení Privacy Shieldu, kdy najednou jsme zase byli jako vrženi do takové jako dost nepříjemné situace, kdy vlastně ten soudní dvůr v podstatě řekl, hele, Amerika nedává jako nějakou jako dostatečnou úroveň toho, abyste tam mohli jakoby by default předávat osobní údaje, ale zároveň pokud to předáváte na základě čehokoliv jiného, tak je to jako v podstatě v pohodě, dokud dozorový orgán neřekne, že to v pohodě není, jo, ve zkratce. Takže vlastně zase jsme jako v nějaké jako situaci, kdy se teďka neříkám, že je to takový nápor jako při příchodu GDPR, ale pořád je myslím, jako co dělat a pořád co řešit. Řekl bych, že většina veřejnosti je z toho nějakým do určitý jako úrovně otrávená, ale bohužel
takhle se věci mají, no. Jestli to můžu doplnit, tak abych navázala na tu skeptickou notu, protože co se vlastně stalo s příchodem GDPR bylo, že vznikl obrovský hype a GDPR se začalo řešit, vznikl z toho obrovský strašák a téma, které lidi začalo spíš odrazovat, protože toho bylo všude moc a ta pointa úplně unikla. A teď máme takový stav, že máme kolik 2 roky po přijetí GDPR a já teďka nakupuji na e-shopech, jsem na webu a chodím na webu, kde se sbírají osobní údaje a prostě GDPR nikdo neřeší, neplní ani to nejelementárnější povinnost informovat, což znamená, že lidi prostě si myslím, což tohle je osobní názor, nemají chuť to ani řešit a je to obrovská škoda, protože téma ochrany osobních údajů je zajímavé a je důležité. A co se stalo vlastně ještě v mezičase, což tomu vůbec nepřispělo, tak právě tematika cookies, které se Josef věnuje a určitě asi hlouběji o trošku než já. Každopádně rozhodnutí ve věci Planet 49, které řeklo, fajn, jestli chcete ukládat cookies, nebo potřebujete nějaký aktivní krok, nestačí to, co tady předvádíte v České republice, nebo samozřejmě směřované na Českou republiku, ale nestačí to, co děláte v České republice. Takže se vyrojili cookies, když ty pop-up okna a teďka už se prostě řeší, že máme zabordelené weby s odpuštěním. A asi se úplně ve vztahu k veřejnosti neděje to, co bylo zamýšleno, což je za mě obrovská škoda a obrovské zklamání. To, jak to vnímá ta odborná veřejnost a ta širší veřejnost. Já jenom doplním Aničku, to, co řekla, je to strašně vtipný, protože tím, jak je to samozřejmě pravdivý, protože nejsem si vědom, že by jiný stát si z toho udělal takový business model, jak se stalo v České republice. A jeden krásný příklad ze všechny. Když teďka půjdete na justici do obchodního rejstříku a zadáte si do vyhledávání společností GDPR, tak vám to vyplivne obrovský seznam společností, který mají prostě v obchodním názvu GDPR. Jo? Je to GDPR Service, GDPR Praha, GDPR pro vás, GDPR pověřenec, GDPR Services, GDPR Service Plus. Je toho fakt jako hrozně moc a hrozně krásně to dokládá, jakým způsobem se tady přistupovalo k té implementaci, kdy na začátku byl obrovský jako mediální boom a řešilo se, jo, jasně, nejmenovaná prostě stránka říkala, jo, když máte školku, musíte si dát prostě záclonku na výkresy, aby náhodou nikdo neviděl podpis vašeho dítěte na plakátu a to říkala jako nějaká pověřenkyně, jo, což je... Je to prostě jakoby strašně smutný a to, co se vlastně jakoby stalo a děje se jako doteď, je to to, co popisovala Anička. Jo? Najednou byl strašný hype, začalo se to strašně řešit, ale pojďme si jako nalít čistýho vína, když se podíváte do kontrolních nebo závěru z kontrolních třeba činností úřadu, tak úřad stihne okolo jako 100 kontrol ročně a teď vlastně tady máte jako obrovský nepoměr mezi tím, jak moc se o tom mluvilo, jak moc se do toho tlačilo a jak moc vlastně ten servis potom byl založený jenom jako na zisku, co se týče poradenství v této oblasti a potom ta realita toho, jak je vlastně to riziko. Jo? A hrozně blbě se vysvětluje někomu, měli byste to mít na tom e-shopu správně, že ten e-shop řekne, OK, ale nás těch e-shopů je tady prostě tisíce a úřad prostě stihne prostě ročně udělat 100 kontrol, tak jako nám se vůbec nevyplatí to prostě nějakým způsobem řešit. No a najednou se vlastně dostáváme do té situace, kdy se to poměřuje vlastně všema těma, poměřuje se to jenom těma rizikama a těma penězma, kolik bychom jako do toho museli vložit, aby se to udělalo dobře a zároveň se řeší, co znamená vlastně udělat implementaci GDPR dobře. Jo, jestli je to o tom, že prostě do posledního setu osobních údajů prostě musí být všechno těžce zadokumentováno, musí být úplně jako robustní bezpečnostní a organizační opatření, anebo je to o nějakým jako zdravým přístupu, který prostě říká, hele, alespoň co je vidět ven, tak prosím, tvařte se alespoň, že vám na tom záleží, jako, že vám to není jako úplně jedno. No a to je vlastně ta situace, ve které se nacházíme teď a to jenom z toho důvodu, že vlastně od roku 2018 třeba i Evropský sbor pro ochranu osobních údajů, který nahradil pracovní skupinu podle článku 29, tak vydává poměrně často různá stanoviska, kde dopřesňuje nebo upřesňuje to, jakým způsobem by vlastně ta ochrana osobních údajů měla vypadat. Ale dneska už je to všem úplně jako jedno. Jo? Oni si odbyli to svoje v tom roce 2018, kdy prostě se jednak se nevědělo a druhá ty rady, které tam byly, tak byly fakt jako na úrovni dejte si na nástěnku záclonku. A od té chvíle je to prostě jako čím dál tím těžší jako vysvětlovat, jak by to vlastně mělo vypadat a na co si dát jako reálně jako pozor. No. A v této situaci vlastně teďka aktuálně se ochrana osobních údajů nachází. Jo. Já jenom k tomu doplním, mně se stalo, že jsem jednou přišel jako do obchodu, zapomněl jsem si takovou tu zákaznickou kartičku a říkám, můžete mě prosím jako tam nějak načíst? A oni říkají, no ale my máme řečeno, že nemůžeme kvůli GDPR. A říkám, ale já vám teď dávám ten souhlas, jako ten subjekt těch údajů. A oni říkají, ne, to my nemůžeme.
A já říkám, ale to jsou moje data, tak já vám dávám souhlas, aby se to udělalo. Ne, to nemůžeme, my to máme nařízený jako zvedení. Jo. Takže asi takto. A potom to, co vlastně říkala Anička, by se dalo pro představu vlastně nějakým způsobem zhrnout asi k tomu, že se vytvořil do jisté míry takový vizuální smog, jak je to vždycky na těch jako vitrínách, že jo, v tom Brně třeba nebo v různých těch městech. A to se vytvořilo vlastně na těch stránkách, na těch webech, jo, tady díky těm všem možnostem. Což určitě není věc, která by byla jako hodná. Já se jenom podívám, teď tady píše pan Teplý do chatu, píše otázku. Nechcete ji, pane Teplý, když tak říct, případně? Já vidím, že pan Teplý je offline, takže nejsem si 100% jistý, jestli půjdeš vyslyšen. Mu to asi vypadlo, ale dejme tomu, vezmeme tady tu otázku. Dobrý večer, zajímalo by mě, jakým způsobem se nahlíží v našem právu na zdravotnická data a jejich strukturu o sběr a sběr o občanech. Otázka má dvě úrovně. Za prvé, musí být data uchovávány v České republice, nebo pokud využije autoritou, jako například Microsoft Azure, tak to nevadí. A za druhé, pokud bych využíval standardní šifrování všech dat v databázi a přístup by k ním měli jen jsem konkrétní uživatel, například můj lékař, po identifikaci například e-občanku. Je to vzhledem ke zabezpečení adekvátní? Pokud vím, náš stát nemá žádné centrální registry se zdravotním stavem obyvatelstva. Ondřej. Tak to je asi na osobní údaje, tak v tom případě Anička nebo Josef. Jo, když můžeme spolu asi, Josefe, to dáme. Každý řekne jako druhý slovo, jo, nebo budeme se doplňovat. Tak začni. Jasně, já jako neznám úplně jakoby detailně tu legislativu, která se týká zdravotnické dokumentace jako takový, protože to se neřídí jenom GDPR, na to máme speciální právní předpis a ten stanovuje jako poměrně přísná pravidla a trošku jako dvojkolejně zavádí třeba něco, čeho se týká vlastně jakoby nahlížení do zdravotnické dokumentace. Co se týče vlastně jako centrálního registru, tak v zásadě máme něco pro nějaké jako statistické účely, ale vlastně i ta realita toho covidu ukazuje, že vlastně ty systémy jako takový vlastně nejsou úplně připravený na ten e-health v takové podobě, v jaký bychom očekávali, že třeba jako v 21. století bude. Takže z tohohle pohledu vím, že jsou tam nějaké jako zákonné překážky, které se jako reálně brání k tomu, aby nějaký takovýhle jako systém vznikl a byl jako široce používán. A co se týče vlastně těch jako bezpečnostních opatření, tak jako tam jako úplně jako nedokážu říct, jestli je to adekvátní přes občanku nebo cokoliv. Co jsem spolupracoval s klientem, který vlastně dodává třeba nemocniční systém nebo do informační systémy do nemocnic, je asi jako v tom, že jako vůbec naučit ty uživatele využívat víc než jeden přístup. To znamená, že jako sestry sdílí přístup s několika doktory a s několika dalšími sestrami. Takže jako asi předpokládám, že nějaká jako díra, co se týče bezpečnosti, tam bude, ale na druhou stranu, a to je velmi důležité říct, a tím předám slovo Aničce, na tuto problematiku může dopadnout vlastně i zákon o kybernetické bezpečnosti, zejména po těch incidentech a zároveň po tom, jakým způsobem se vlastně implementovala směrnice NIS, která vlastně zavedla poskytovatele základních služeb. A dost jako předpokládám, že ty bezpečnostní standardy budou vlastně daný takhle jakoby z druhé strany, ze strany toho té kybernetické bezpečnosti jako takové. Protože dřív vlastně tam úplně jako nespadl pod ty definiční prvky v podstatě skoro žádná nemocnice právě proto, že ty dopadová odvětvová kritéria byla nastavená jako velmi benevolentně. Což se jako ukázalo, že bylo vlastně jako ne úplně dobře, protože když určitě každý si pamatuje na nemocnici, tuším Benešově, kde vlastně ty systémy vypadly jako na 3 dny a oni teda říkali, že to úplně jako v klidu zvládali jako v papírové formě řídit celou nemocnici a všechny pacienty a léčební zákroky, ale nemyslím si, že jim to úplně jako někdo věřil. Takže neodpověděl jsem na vaši otázku, ale to už právníci tak dělají a přesouvám odpovědnost za odpověď na Aničku, což právníci taky dělají. Super. Ok, pojďme k té jedničce. Jestli musí být data uchovávány včera, určitě nemusí. Oni můžou být uchovávány kdekoliv na světě, ale záleží, jak vy jako správce osobních údajů, pokud se bavíme o tom dotyčném lékaři, nemocničním zařízení a podobně, tam ještě záleží, jak je ten vztah správce, zpracovatel, nebo jestli jste vy jako poskytovatel toho softwaru, jako zpracovatel, není úplně jasný, jaký je ten vztah. Každopádně, když vezmeme, že správce, čili to, ta primární odpovědnost leží na té nemocnici, lékaři a podobně, tak když uloží data do České republiky nebo kdekoliv jinde v Evropské unii, má se za to, že standard ochrany je všude ve všech státech Evropské unie stejný.
to znamená bezpečný víceméně. A pokud se bavíme o předání mimo Evropskou unii, to znamená do třetích zemí, tak tam už je potřeba jít trošku hloubš a bavit se o tom, jestli je to stát, který považuje Evropská unie za takový, který splňuje taktéž standardy bezpečnosti, například Japonsko, nebo pokud to je taková třetí země, která v tomto seznamu není, tak musíme jít právě třeba, což byl v minulosti ten Privacy Shield, neboli předtím ještě Safe Harbor, to byly právě obě dvě ty systémy ochrany, které spadly po napadení Maximilian Schrencem. Takže to už teďka jako nemáme. Pak máme další možnosti přes standardní smluvní doložky, které teda soudní dvor Evropské unie teďka podržel, nebo třeba přes výslovný souhlas toho člověka. Pardon, člověka, zní to teďka hodně zjednodušení subjektu údajů, ale člověka toho koncového pacienta. Čili nemusí být uložené včera, může být uložené kdekoliv po světě, ale je na správci, aby zajistil bezpečnost co do bezpečnosti těch dat jako celku. Microsoft Azure, co vím, mají serverovny v Evropské unii, hodně klientů je používá. Máme s nimi dobré zkušenosti, jenom co teda Microsoft dělá, přehazuje právě odpovědnost na správce, být poskytnou třeba infrastrukturu pro SAS. Říkají, vy máte tu primární odpovědnost, my jsme naprosto z obliga a mají to pořešené smluvně, což je fajn jako vědět. Já ještě jenom doplním to, co říkala Anička o tom rozdělení těch osob a správců. To je právě jako jeden ten jako uhlavní nepřítel vlastně zavedení celého toho jako zdravotního systému, protože v momentě, kdy se do toho snaží jako člověk dostat zvenčí a vymyslet nějakou takovou jako zdravotnickou databázi pro šíření jakoby těch údajů o zdravotním stavu, tak se dostává jako právě jako do poměrně nepříjemné situace v tom, že to nejde úplně jako hodit na tu nemocnici. Už jenom z toho důvodu, že nemocnice jako takový jsou oddělený entity a zároveň prostě i praktický lékaři a v podstatě jakákoliv ambulance, musíme se na to dívat, že jsou to opravdu jako na sobě nezávislý entity. A pokud chceme mezi něma sdílet nějakou jako zdravotní dokumentaci, popřípadě tu zdravotní dokumentaci ještě sdílet někam dál, tak se dostáváme do nepříjemné situace v tom, že musíme vlastně se podívat na to, kdo je vlastně tím správcem, kdo vlastně určuje ty účely a technické prostředky toho zpracování. A dostáváme se tam do několika rovin, i do roviny takzvané jako společných správců, což je vlastně jako třeba novinka, kterou jako GDPR přineslo. A v té chvíli se vlastně jako dostáváme do situace, že když nemáme jako žádný zákonný titul, na základě kterého bychom takovéhle databázy mohli udělat, no tak nám nezbývá potom jako v podstatě nic jiného, než u těch údajů o zdravotním stavu, což jsou prostě zvláštní kategorie podle článku 9 GDPR, tak si vyžadovat souhlas vlastně těch subjektů údajů. A v té chvíli, když si vyžadujeme souhlas, tak musíme mít souhlas vlastně pro to sdílení mezi vlastně všechny ty správce, v podstatě mezi všechny ty aktéry. No a v té chvíli se vlastně dostáváme do toho, že ačkoliv technicky by něco takového šlo, tak vymyslet něco takového jako prakticky, aby to opravdu bylo v souladu s GDPR, tak jako velmi komplikované. A to byl ten důvod, proč jsem říkal, že si myslím, že byť jako neznám detailně teďka tu úpravu, takže je klidně možné, že se v nějakých jako nuancích pletu, tak ale tohle je podle mě ten jako základní jako problém, který vlastně jako tam máme. Jo? Protože prostě ty zvláštní kategorie, ty zdravotní data jsou chráněny přísněji a vytvořit nějakou takovouhle databázi je prostě jako náročný po této stránce. Já bych tomu asi jenom doplnil. K tomu Azure, tak pokud si dobře pamatuju, tak Microsoft nechá toho tenanta zvolit, kde ty data mají být. To znamená, se tam dá jakoby zaškrtnout, že mají být všechny storovaný jenom v Evropské unii, což v tuhle chvíli by jakoby předešlo tomu problému s předáním do třetích zemí, což už vlastně naznačila Anička, to je super. Co se týče bezpečnosti, tak tam zase to naznačil Josef a já bych to jenom chtěl podtrhnout, protože to je hrozně zajímavá myšlenka. Když GDPR jakoby říká v článku 32, že ty správci zpracovatelé mají povinnost zavíst odpovídající jako bezpečnostní opatření, ale vůbec neříká, co to za bezpečnostní opatření jsou. Tam jakoby je poměrně skoupí na slovo. Ty příklady, co tam jako jsou vyjmenovaný, tak nemá smysl asi ani citovat, ale právě je hrozně dobrá praxe podívat se třeba do ZKB, do zákona o kybernetické bezpečnosti, respektive ideálně do vyhlášky o kybernetické bezpečnosti, kde je x stránkový katalog toho, co vlastně ty povinné subjekty by měly dělat. A to znamená, ten klient, i když není třeba přímo povinnou osobou podle ZKB, tak neudělá rozhodně chybu, když pojede podle toho mustru. To znamená, vlastně řekne, já tady poskytuju opatření, které jsou na úrovni za základní služby nebo kolik nějakého informačního systému významného. A v tu chvíli podle mě z 90% krytej před tím, že by neplnil ty bezpečnostní organizační opatření podle GDPR.
Já k tomu jenom chci doplnit, že NÚKIB v tomhle vydal jako super dokument, najdete to vlastně v doprovodných materiálech, jmenuje se to myslím bezpečnostní minimum nebo něco takového, možná to Martin najde a hodí to do chatu. A to je něco, od čeho se jako dá dobře odrážet. A jenom jsem chtěl říct, že Karel dával otázku, respektive tam hodil, ano, že jasně, Microsoft používá smluvní doložky a přenáší data do USA v rozporu se SHRMs, ano, protože zákony USA neumožňují ochranu odpovídající GDPR. To je v podstatě to, co jsem říkal úplně jako na začátku, když jsme se bavili o tom stavu ty ochrany osobních údajů, že ano, skutečně Soudní dvůr Evropské unie řekl ano, Amerika neposkytuje vlastně ten standard a tím pádem rušíme to rozhodnutí o odpovídající ochraně. Nicméně vlastně nějakým způsobem jako explicitně nezasáhlo vlastně do těch doložek, to nechal, nebo standardních smluvních doložek a to nechal vlastně na těch jednotlivých úřadech a dalo se očekávat, že přesně tohleto se stane. Že v jeden okamžik skutečně ty dozorové úřady řeknou OK, pokud není ta úprava dost dobrá pro rozhodnutí o odpovídající ochraně, nemůže být dost dobrá ani jako v podstatě pro žádný jako jiný předání. Má to ale, nemyslím si osobně, a to je možná jako názor, který mě tady někdo rozstřelí, třeba mě to rozstřelí Anička nebo Martin, ale nemyslím si, že nutně všechno to předání by mělo být jako vyloženě takhle toxický, protože co člověk nemůže vyřešit, jako dejme tomu nějakou smluvní úpravou, může vyřešit nějakou technickou úpravou. A dovedu se představit předání osobních údajů do Ameriky na základě standardní smluvní doložky, který by mohlo být v pohodě. A to třeba jenom proto, že by tam bylo jako nějaký jako velmi tvrdý šifrování. To znamená, že vlastně ani ten poskytovatel, kromě toho, že by ty data měl uložený u sebe, což z něj jako v podstatě dělá aktéra, který je jako do toho zapojený, tak by jako technicky vůbec neměl přístup k těm osobním údajům. Jo? Což může být v rozporu s tamní legislativou, ale rozhodující je vlastně ten faktický stav. Takže tohle si myslím, že je jeden důvod, proč my nemůžeme třeba úplně jako paušálně říct, ne, nemůžeme použít ani standardní smluvní doložky, prostě cokoliv je jako špatně. Já to dostřelovat s tím souhlasím. Super. Super. Tak já myslím, že teď bychom mohli trošku odstoupit od osobních údajů a Veronika Zemanová by ráda položila dotaz k licencím Creative Commons, tak prosím, když tak můžeš, Verčo. Ano, tak dobrý večer. Já bych tady jenom v krátkosti vysvětlila situaci, kdy mě by zajímala odpověď na otázku, kdy v naší instituci máme několik bibliografických databází. Ten obsah vlastně těchto databází je tvořen zaměstnanci, našimi zaměstnanci a přistupujeme v režimu Open Access a uživatelům doporučujeme pouze, jak citovat. A my jako bychom chtěli nějak tu licenční politiku všech těch databází, jejich řekněme asi 8-9, jednotit pod hlavě o těch licencí Creative Commons. Tak pokud jako je to vlastně možný, tak jaký je konkrétní postup, protože já jsem se dívala na webové stránky, tu českou verzi, co máme pod tím Creative Commons a jestli to dobře chápu, tak ve chvíli, kdy my vlastně uznáme, že ten obsah databází je předmětem autorského práva a my jako instituce jsme vlastníky, tak pak mi stačí už jenom vygenerovat nějaký kód pro web a pouze jako upozornit o ostatní zúčastněné a s tím je jako vyřešená. Děkuji. Já si to s dovolením vezmu. Je to až takhle jednoduchý. V zásadě ve chvíli, kdy ta databáze bude předmětem autorského práva, respektive práva souvisejícího s právem autorským, tak i na to se Creative Commons vztahují, dají se na to použít a váš postup by měl být asi ideálně to, že tu databázi nějakým způsobem zveřejníte na tom webu, to asi máte, a umístíte k ní na nějaký viditelný místo ten notice, to oznámení o tom, že ta databáze, jakožto to autorské dílo, nebo ta databáze prostě je dostupná pod licenčními podmínkami Creative Commons, zvolíte si verzi, zvolíte si, jaké licenční prvky tam chcete užít, to znamená, pokud to má být Open Access, tak je úplně ideálně Creative Commons by 4.0 a dáte tam odkaz na změnění těch licenčních podmínek, takže tam jako nějaká větší komplikace není, ale chtěl bych upozornit na jednu věc a to je právě, že jsem se s tím setkával, měl jsem na to nějaké povídání asi rok zpátky a potom ještě dalších 50krát, tak častá chyba je, že se nespecifikuje, co konkrétně je předmětem té licence Creative Commons. A v krajním případě to vede k tomu, že vlastně licencujete mnohem víc, než chcete. Ideálně by bylo dobré opravdu specifikovat jakoby to dílo. To znamená, tato databáze, blablabla, nějak se třeba jmenuje, je dostupná pod licenčními podmínkami Creative Commons 4.0. Naopak špatná praxe je dát prostě bez ničeho do patičky ikonku Creative Commons a napsat dostupné pod CC 4.0.
protože tím v podstatě licencujete nejen do databázy, ale kompletně celý web. Což jakoby se vám dost často může nelíbit, protože tam můžou být nějaký texty, třeba který nechcete otevírat, nebo ad absurdum byste licencovali i ten zdrojový kód a tak dále. Takže je prostě vždycky dobrý nápad dát tam označení toho díla a plus je dobrý nápad dát tam označení, jak citovat. To je vlastně jakoby jedno z vašich práv, jakožto autora pod Creative Commons. Vy si můžete zvolit, jak ty uživatelé to mají uvádět, jakoby tu attribution, ten původ toho díla. Takže pokud byste chtěli, aby tomu říkali nějakým způsobem nebo odkazovali přímo na váš web, tak i tohle to se tam dá přímo k tomu napsat. Já bych ještě jenom doplnil, Martina, tam je důležité říct, jednak ta jedna věc, že se nesmí licencovat víc, než chceme, protože to je často opravdu problém, to si můžete všimnout na různých úřadech třeba, tak oni plácnou celou tu, jako napíšou dole do patičky, všechno je licencováno pod Creative Commons, jo? To znamená, že i na to, co nemají jako práva od třetích osob, tak licencují, což je samozřejmě špatně, to je jedna věc. A pak druhá věc je ještě, že se tam často objeví jenom ten piktogram, jenom prostě to CC BY jako ten obrázek, ale to není ono, jo? To musíte právě, to se jmenuje TASL, takové pravidlo, nebo NASL v češtině, TASL znamená Title Author Source License, anebo název znamená název, autor, zdroj a licence, a to byste ideálně tam měli mít do toho uvedeny a vždycky tam musíte mít aspoň ten odkaz prostě na tu licenci, na ty licenční podmínky a ideálně popsáno aspoň stroze, k čemu se to váže, jo? To už se potom domyslí nějakým způsobem, ten autor je třeba, že to na té stránce, tak to je jako jasné, nebo ten zdroj, že to je přesně z té stránky a název té stránky se taky jako domyslí, ale prostě ta odkaz na tu licenci tam musí být a ideálně specifikováno víc, k čemu se to váže. Pokud samozřejmě nechcete udělat opravdu celou tu stránku a stejně by tam mělo být napsané, tedy je to pro celou stránku ideálně, aby to prostě zvyšovalo tu právní jistotu. Říkám to dobře, Martine? Říkáš to úplně přesně. Výborně, tak děkuju moc. Já bych teď přešel jednu věc, protože tady můžeme využít právě tří panelistů v tom, že každý na to má trošku jiný pohled. A mně se moc líbí otázka vývoj inovací v legal business. Jaký máte názor na a jaký je stav, jak hodnotíte aktuální situaci? Takže nějaké jako inovace ve smyslu, nevím, automatizace, nějaké známe možná společnost třeba Legito nebo něco takového a tak dále. Tak možná by mě to zajímalo, jestli Aničko vnímáš něco třeba v oblasti daní a tady v tom čase, co se pohybuješ ty, a potom víš tak kluci, aby se k tomu vyjádřili. Díky. Jo, já bych tady se odkázala na možná někteří z vás se zúčastnili naší konference AI a technologie versus právníci, komu patří budoucnost, kterou jsme pořádali vlastně před rokem v industrii, která byla přesně na tohle téma. A strašně se mi jako líbila taková jako závěrečná myšlenka Ondry Materny z Legita, kde on říká, inovujte tam, kde nebo septe peníze tam, kde vám to opravdu jako zjednoduší práci. Takže jako ono se to vlastně odpovídá na hodně věcí. Člověk, který bude samostatný advokát a má kancelář o dvou nebo třech lidech, asi úplně nebude mít jako prostředky na to si padit do nějakých vlastních inovací. To bych asi osobně taky přenechala větším kancelářím, ale co osobně jako mi trochu vadí, je, že jako nějaká digitální gramotnost advokátů obecně, bez bavím o advokacii, prv advokacii působím, tak to se mluvám, že třeba ponechám stranou justici nebo veřejnou správu. Ale digitální gramotnost by se měla obecně zvyšovat a trošku mě jako mrzí, že komora, která by tady to vzdělávání třeba měla zaštiťovat, tak jako třeba řešit otázku kyberbezpečnosti a podobně, vůbec neřeší. Takže co se týče jako práva, ta situace je taková, spíš než inovovat v rámci své kanceláře, mi přijde fajn zvyšovat digitální gramotnost, aby každý advokát byl schopný pomoci klientovi třeba používat jeho nástroje, což třeba my často děláme u klientů v IT, že spíš se jako přizpůsobíme tomu, čemu pracují, na čem pracují oni, když je potřeba. A co se týče daní a účta, tak v daních mě teď osobně nic nenapadá, protože jakékoliv snahy o automatizaci třeba v rámci podávání daňového přiznání se lhaly prostě na tom, že ta terminologie a daňová právní úprava je tak strašně složitá, že zjednodušit to tak, aby se byl obyčejný člověk schopen podat daňové přiznání a podat ho 100% správně, uplatnit všechny slevy, odpočty a podobně, tak jako je to téměř, neříkám, že to je nemožné, ale ještě jsem nepoznala řešení nebo nevěděla, které by tady to splňovalo. A co se týče účtu, tak tam je rozhodně budoucnost, protože když si představíme, že pravděpodobnost, že bude účetní nebo účetně vlastně teďka v první nebo na druhém místě co do nahrazení nějakými automatizovanými procesy a roboty,
tak tady je obrovská budoucnost v účetnictví a my i v rámci kanceláře na to myslíme a na něčem pracujeme, ale úplně to nechci teďka sdílet a zveřejňovat, protože až bude čas, tak se to určitě rozvíte. Ale účetnictví rozhodně a tam jako cesta k automatizaci je. Díky moc, Aničko, teď prosím Pepu. A taky vlastně Pepa s Martinem udělali na první covidové krizi, tak se hodně dali do toho ještě s dalším kamarádem, Martin Piláč, jo, se jmenuje, tak jste se dali do takzvané otevřené právo CZ, což byla jedna taky z inovací tady, tak když tak kluci okomentujte, jak to zazvíníte. No, já na ty inovace mám takový jako dost specifický názor. Já si myslím, že je to hrozně důležitý. Akorát to, jakým způsobem se vlastně to pojalo v rámci toho legal business, mně přijde takový jako nešťastný. Dneska vlastně, když se podíváte na webové stránky jakýkoliv právní advokátní nebo advokátní kanceláře, tak jako všichni píšou, že jsou inovativní. A teďka mě omluvte, nebo nezlobte se za ten příměr, ale ono je to v podstatě jak jako sex v deváté třídě. Jo, jako nikdo to nikdy jako nedělal, neví, jak to je, ale všichni to jako hrozně dělají. Jo, jako je to, dostáváme se vlastně jako do ty situace, že se jako říká jasně, pojďme být inovativní, ale vlastně se jako moc neví, co ty inovace jsou. A to je takový jako první postřeh. A druhý postřeh je v tom, že ty inovace, já si myslím, že by měly probíhat zejména, když si jako vezmeme, že je nějaký jako problém a teď to řešení je klient a vedle toho na druhé straně je vlastně ten advokát a ten problém se jako přenese za tím advokátem, ten se snaží vyřešit ten problém a poslat to vlastně tomu klientovi zpátky. Takže to řešení problému by se vlastně na té ose mělo přiblížit k tomu klientovi. A vlastně ty inovace jsou v tom, a je to takový jako vlastně si člověk, jak to říct, ne pejorativně, tak si trošičku jako šlape do vlastního hnízda, to je to slovo, které je určitě lepší, protože si osobně myslím, že ty inovace by měly směřovat tam, že vlastně jednak se těm právním problémům zamezí už u klienta, to znamená, že nebudou vznikat, a za druhé, že ty řešení budou do jisté míry probíhat taky u klienta. Ať už se bavíme o nějakých jako chytrých systémech, které jsou schopné rozpoznat claimy, tak i nějaký jako chytrý systémy, které jsou schopné rozpoznat prostě úplně jako nejjednodušší příklad chyby ve smlouvách, jo? Nebo nějakým způsobem třeba přes OCR naskenovat smlouvu, podívat se, jestli faktura, která byla zaplacena, tak se patří k té smlouvě. V podstatě jenom to, aby ty problémy nevznikaly, tak to je první jako část inovace a druhá část toho je, aby ty klienty do určitý úrovně měli nějaký jako systém, který je to schopen vyřešit za ně. Nicméně, to, co se děje vlastně jakoby na straně dnešních inovací a toho pojetí, můžu soudit jenom Českou republiku, tak je vlastně v tom jakoby dost zvláštní, protože samozřejmě jako advokáti nechcou přesouvat řešení těch problémů k těm klientům, protože vlastně tím pádem ty právní služby jednak nebudou potřeba a druhá ta cena nemůže být přece, nemůže být, jakoby dejme tomu, tak drahá, nebo objektivně by měla být vlastně jakoby levnější. Takže co se týče aktuálního stavu inovací, nějaké jako snahy jsou. Když jako ještě ukradnu Martinovi kousek slova, tak vlastně tohle byla taková jako úplně první motivace, kterou my jsme řešili vlastně v první vlně toho covidu. My jsme chtěli spustit něco, co mělo být jako úplně jako open stránka, kde budou vlastně přehledně veškeré informace, které se týkají covidu, protože co nás hrozně štvalo, tak bylo vlastně to, že v podstatě jako každá advokátní kancelář dělala vlastní mailing, dělali vlastní jakoby dokumenty a nejen jakoby, to by ještě nebyl takový problém. Problém bylo to, že vlastně ty dokumenty se navzájem třeba jakoby rozporovaly a jako dělali se různý vzory a tak a jako v konečném důsledku si myslím, že to tomu člověku ani nenapadlo. My jsme se snažili přijít s tím způsobem nebo s aplikací, která by vlastně šetřila jako těžce náklady vlastně těch lidí a nemuseli by být závislí jakoby na té advokátní kanceláři jako takový. Proto jsme se snažili vytvořit jakoby chytrýho chatbota, který na základě otázek a odpovědí, který dával vlastně ten podnikatel, tak to vyhodnotilo, jestli má vlastně v té první vlně na něco nárok nebo na něco nárok nemá. A vlastně snažili jsme se to řešení toho problému neposouvat tak, že vlastně člověk jako advokát by musel kapacitně prostě zodpovídat každý dotaz a dělat poradnu, ale snažili jsme se ten problém vyřešit už krok předtím. To znamená, aby vlastně ten člověk se vůbec nemusel ptát, ale ty otázky na něj chodily z toho chatbotu a on v podstatě jako na to odpovídal. No a myslím si, že tohle je přesně ten způsob, kam by ty inovace se vlastně i jako mohly dát a měly by se dát v rámci těch firm tak, aby vlastně ty třeba ty právní problémy nevznikaly. Jo, ale na druhou stranu ano, a ten důsledek byl takovej, že my jsme potom jako technicky nemuseli zodpovídat vlastně jakoby žádný dotazy, co nám ušetřilo čas, ale v momentě, kdyby jsme na tom chtěli vydělávat, tak samozřejmě tím, že do toho neinvestujeme čas a ten model je založený jako bezplatný, tak samozřejmě prostě bychom byli o chlebu a vodě. Jo. Takže to je vlastně ten problém ty inovace jako takový a to už je za mě strašně moc času, který jsem promluvil. A už to dávám Martinovi. Určitě všichni pochopili, jak máš v tom logu tu raketku, že jsi prostě raketa, tak já myslím, že jsi to popsal velmi inovativně. A teď další slovo Martinovi. Díky, Pepo.
Josefe, vůbec naopak, rádi jsme si tě poslechli. Já bych jenom úplně bleskově přeskočil ještě tady do odpovědi ten dotaz na ty CCčka, protože je riziko, že když začnu mluvit o inovacích v právu, tak už potom nezačnu vůbec nic dalšího říkat. CCčka, Veronika Zemanová se ptala, jestli hraje nějakou roli, v jakém systému ten obsah databáze je zpřístupněn, že chtějí licencovat pouze obsah, nikoli ten software, tak v tom případě by bylo dobrý do toho licenčního notice v patičce napsat obsah této databáze je licencován pod CC 4.0, protože k databázovým právům se přistupuje trošku jinak, to právo je tam vytěžovat a zužitkovat tu databázi. Bylo by ideální, pokud teda vlastně dejme tomu vlastně tu databázovitost jako takovou, to právo zužitkovat, vytěžovat, nechcete licencovat, chcete licencovat ten obsah, tak by bylo dobrý napsat tam obsah této databáze je dostupný pod CC 4.0. A koukám, že MM odpovídá, že CC na software není moc vhodné, tak na to bych chtěl reagovat, ale nemůžu, protože se v tom neshodneme. Jo, a co se týče inovací, tak já to vezmu úplně strašně jenom jako high level, protože tam jsou potom ještě nějaký další pending dotazy, tak ty inovace bychom si mohli potom nechat jako nějaký téma dál. Tak je strašně důležitý, jestli se bavíme o těch interních nebo externích inovacích. Tady externí, tím myslím třeba komunikace s klientem nebo prostě způsob poskytování těch služeb, jinými slovy všechno, co je vidět ven. Tak tam samozřejmě jsou přesně ty metody, jak jako říkal Josef, prostě jak se to jako všechno ukazuje, co se řeší přímo klienta, jak se komunikuje s klientem, ty kanály a tak. Co se týče ty interní, tak mě přijde strašně zvláštní, že jakoby právnický software jakoby jako není, jo, nebo prostě to je všechno tak hrozně jako v plenkách. Protože vždycky to strašně rád srovnávám jako analogicky třeba s ajťákama. Právníci si myslí, že jsou jako hrozně special snowflakes a oni úplně nejsou a třeba ty ajťáci jako k tomu přistupují trošku jinak. Vždycky jsem byl jako překvapený, jak drahej třeba právní software a nedostupný je a jak málo umí, jo, za tu hodnotu, protože když si zadarmo z toho jakýkoliv IDčko na vývoj software, tak prostě to umí strašnou spoustu věcí, přesně to, co ten jakoby programátor dělá, tak mu to umožňuje, doplňuje to kód, prostě všechno to dělá samo. Kdyby něco takového existovalo pro právníky, tak to stojí prostě milion. A ještě dalších 100 let se to prezentuje jako nejpřevratnější věc na světě, že prostě třeba vám to, že píšete smlouvu a ono vám to napovídá, co má být další slovo v té smlouvě. Přím je hrozně zvláštní, že nic takového ještě není. Bylo by super jako tohle to nějakým způsobem posunout, protože fakt mám pocit, že IT právní dneska je kdokoliv, nebo inovativní právní je dneska kdokoliv, kdo píše smlouvy na počítači a ne ještě na stroji. A hrozně mě to jako irituje, tato situace, takže musíme to nějak prostě, naše generace asi se k tomu musí dostat a trošku to jako kopnout dál. Děkuji moc, já jenom jednu technickou, Aničko, prosím, jestli nás slyšíš, když tak se reloadní, asi se ti sekla kamera, ono to někdy pomůže. Jo, díky moc. Aha, já myslím, že Anička právě tam dala takovou tu fotku jenom před kameru a odešla. A tím pádem, když jsme probrali teda ty inovace, tak jenom bych se vrátil ještě k názoru nebo k dotazu tady Jaroslava Řezníka. Jaký je pohled EU práva na stažení, za prvé, stažení YouTube DL podle DMCA z GitHubu jako nástroje pro obcházení DRM, kdy zmiňovali i německé právo, a za druhé platnost TOS YouTube, které zakazují stahování z YouTube pomocí nástroje a la YouTube DL. S tím, že tam ještě doplňuje, jinak platím si YouTube Premium, takže stahuji přímo v aplikaci a tudíž YouTube DL nepoužívám. A potom MM ještě k tomu doplňuje, DRM jsou podle českého práva při zpřístupňování online totálně nepropálitelné. To je, že to je absolutní vůči, teda na vůli nositele práv, paragraf 43 autorského zákona, umožňuje určitou limitaci v offline případech, v případě online je ochrana totálně absolutní. S novou DSM směrnici se pro výjimky tam stanovené změní. Takže to ještě k tomu doplnil tedy MM, tak možná kdo z vás by tohle chtěl si vzít na starost? Je to DRM otázka. No já myslím, že už si to v podstatě vzal na starost MM a poměrně kulantně odpověděl přesně to, co bychom asi měli odpovědět i my, že to jakoby tyhle ty nástroje na obcházení těch práv jsou postižitelné přesně v rámci DRMka, což jsou prostředky, účinné technické prostředky ochrany práv, takzvaně podle paragrafu 43.
A já s tím souhlasím, že prostě ve chvíli, kdy někdo vyrobí nástroj, jehož primárním účelem je obcházení ochrany autorského práva, tak musí počítat s tím, že vlastně ten nástroj jako takovej bude, nechci říct, že to je zboží duálního užití, ale může být postižen prostě nějakým jako ochranným prostředkem sám o sobě. Tam bych asi zmínil jakoby jednu věc, která pravděpodobně napadne spoustu lidí, tak že od jako kazeťáky, VHS rekordéry a tyhle věci, když teď jsme zase o x let dál, tak rozdíl prostě oproti DVD vypalovačce je, že tyhle nástroje typu YouTube Downloader prostě umožní jako právě tu jednu věc, která je a priori jakoby protiprávní. To znamená, tam je strašně těžký říkat, že to vlastně není jako kdyby špatně to, co se s tím dá dělat. Zatímco když tenkrát mělo Sony problém s tím, že jejich VHS uměli nahrávat i filmy z televize, tak tam to tenkrát ustáli vlastně na tom, že řekli, my jako nic protiprávního neumožňujeme těm uživatelům, my prostě se snažíme, aby si mohli nahrávat svoje věci, že jo, tak a jako ustáli na to na tom, ustála se ta Sony Doctrine takzvaná, že vlastně ten, kdo vyrábí jakoby jenom nějakou technickou možnost, která mimo jiné může sloužit k porušení práva, tak ale jakoby sám není jakoby za to postižitelný, respektive není možný jako postihovat tenhle ten nástroj, ale samozřejmě neuplatní se to ve chvíli, kdy ten nástroj je prostě jako primárně určený právě jenom k tomu. Asi možná, jestli Josef bude chtít doplnit něco s tím YouTubekem, tam asi už ty Terms of Service YouTube jsem nečetl. Já jsem je taky nečetl, respektive četl jsem je v jiné části. Ten problém, který tam je, teďka jako rezonuje třeba úplně jako nejvíc, co se týče v rámci třeba videoherní komunity, respektive v rámci streamování a tak, protože aktuálně třeba platforma Twitch jako začala jako poměrně jako tvrdě vynucovat vlastně všechny tady ty content ID a to, jakým způsobem vlastně ti content creatři s tím pracují. A to jako vlastně ani jako s tím jako nemá nic společného, ale jako v zásadě se to vlastně otočilo v to, že všichni vlastně ti content creatři na ty platformě tak smazali úplně jako veškerý ty záznamy a to jenom z toho důvodu, že měli strach, že vlastně se tam podle toho content ID jako zjistí nějaký jako chráněný obsah, kterýho je tam jako extrémně mnoho a dostanu kvůli tomu několik strajků a dostanu potom vlastně jakoby ban na té platformě, což je jejich obživa. No a vlastně jako reálně to je asi jako stejně jako široký téma, o kterém se dá mluvit hodiny a hodiny, ale třeba jako jaký jsou největší jako obavy aktuálně z tady té jako gaming community, je třeba jako hudba přímo jako ve hře, kterou ten content creator jako streamuje a tam se zase jako motáme kolem něčeho jiného a to je to vlastně, jestli vůbec člověk může streamovat hru, pokud mu to EULA třeba jakoby neumožňuje, což je jako jedno z těch témat, na který ten názor je poměrně jakoby jasný, ale v momentě, kdy už ten content, dejme tomu ten vývojář vám umožní, abyste jako streamovali a najednou se tam jako objeví ta hudba, tak tohle byly třeba některé jako ty případy, kdy ty lidi dostávali jako copyright strajky a bylo to takový jako dost nepříjemný. Takže to je jenom taková jako poznámka k tomu, že to vlastně jako bude ještě jako celý zajímavý a to vlastně i kvůli té úpravě, která na nás jako aktuálně jako by dopadá. A vtipně je vlastně na tom to, že potom ty definiční autority typu YouTube nebo Amazon v rámci toho Twitche, tak k tomu přistupují jako dost tvrdě a to jenom proto, aby vlastně potom nemuseli řešit to, že nějakým způsobem se podílejí na zneužívání třeba těch autorských děl a podobně. Tak. Koukám, že pan Jaroslav doplňuje. Jo, když tak si to vemte někdo, prosím. A díky MM za další odkaz vlastně na zajímavé zdroje. Jo, no jako k tomu YouTubeku, tak asi to nemění jakoby závěry té diskuze dosavadní. Tam jakože je vyloučený, vlastně smluvně je vyloučené to, že nesmí k té službě přistupovat někdo prostřednictvím toho robota, scrapera a tak dále. Leda, že to má samozřejmě od YouTube povolený, nebo to jsou veřejní vyhledávače, tak logicky si nechtějí blokovat indexovací roboty, anebo že to dovoluje příslušná právní úprava a já si myslím, že tady jakoby
naše úprava to nějak explicitně neumožňuje. Tyhle ty věci, pokud to umožňuje platná právní úprava, tak se objevují skoro všude. A já si vždycky primárně představím záležitosti paragrafu 66 autorského práva ohledně jako počítačových programů, kde jsou prostě nějaké nepřekročitelné limity minimální práva toho oprávněného uživatele. Tak vlastně na tohle to vždycky odkazuje, že třeba smluvně si můžu vyloučit, že nesmím reverse engineerovat, nesmím nic, ale nemůžu si vyloučit tady třeba podle 66.1. No teď jsem se sám nachytal pochopitelně. Jo, třeba opravu chyb. Jo, prostě nemůžu si smluvně vyloučit, že nesmím opravovat chyby v tom programu. Tak, já bych tohle téma asi uzavřel, ještě tam dává komentář MM. Problém s ITDDL je, že to konečné užití je stažených videí v USA, stažených videí, tečka. V USA byl kompletně v pohodě kryty fair use, američtí profesoři si je třeba stahovali pro vojůku. Tak to bych asi nechal tak to vyznít. Jaroslave, doufáme, že jsme odpověděli na váš dotaz. A teď bych se posunul dál, když už jsme u toho softwaru. A další otázka, smlouvy SaaS, licence či ne? A to bych zase teď mluvili kluci, tak první jde zase otázka za Aničkou. Jak by se k tomuhle vyjádřila? No dáváme licence do smluv XAS a přiznám se, že úplně si nejsem jako 100% jistá, jestli je to správně nebo ne. Spíš ani jako nedokážu říct, jestli to je správně nebo ne. Je tady jako víc důvodů, proč je tam dáváme. První, u SAS totiž se zpřístupňuje ta aplikace jako taková, která běží na infrastruktuře, která je někde třeba aplikace vypadá zvenku, ji definujeme jako autorské dílo a jakože si myslím, že i naplňuje znaky autorského díla mnohdy, nebo tam v těch případech, kdy já s ní pracuju. S tím samozřejmě, že nezpřístupňujeme zdrojový kód té aplikace, to je v podstatě ani jako není smyslem té SAS smlouvy. Takže za mě licence ano a přiznám se, že nevím důvody, proč ne, nebo jak to jinak pojmout. A budu ráda, když tady tu diskuzi otevřeme, protože řešili jsme to i v Tilburgu při diskuzích a prostě k závěru definitivně jsme nedošli s tím, že převažovali ty argumenty dávat licenci. Takže budu ráda. Dobře, děkuji moc. Tak Martine, teď na váš a pak Pepa. Já? No dobře, no tak já zase teda... bych nebyl úplně takhle jako přítel tohohle toho názoru jako paušálně, protože si myslím, že software as a service jako v tom definičně obsahuje to, že je to služba. To znamená, neposkytuju vlastně licenci, já neposkytuju ten software. Takhle. Já vždycky říkám, jdu na nějakou internetovou stránku, na Google, na Seznam, na iDnes, všude, a logicky jako neuzavírám nějakou licenční smlouvu k tomu software, ale přitom jakoby výstupem té stránky, která je takhle renderovaná prostřednictvím tenkýho klienta, tak je vlastně to samý. Jo. Já vždycky dostanu jenom nějaký HTML kód, CSS, všechno, aby se to pěkně vykreslilo, vidím tu aplikaci. No v podstatě i dnes jako je taky aplikace, to je prostě content management systém aplikace, která má frontend a přes ten frontend já jako uživatel prostě si zrovna čtu články, anebo taky můžu hlasovat v anketě, což už je taková jako funkcionalita pokročilejšího charakteru, že není to vlastně jenom jako nějaký plain text na webu. To znamená, já jsem to vždycky bral tak, že pokud teda není jakoby potřeba licence nebo není jako vhodná licence na tohle, protože veškerý kód, který se jako transferuje do toho prohlížeče, tak spadne pod technickou nezbytnost k jakoby řádnému využití toho díla, tam vlastně ten uživatel tu licenci nepotřebuje, byť se ho jakoby rozmnožuje v cache nebo prostě v operační paměti toho počítače, toho endpointu. To znamená, já jsem jakoby z toho nepřítel, protože vždycky se snažím tomu klientovi vysvětlit, že se taky může stát, že bude licencovat něco, co nechce. Jo. Ale je strašný jakoby, jako fine line mezi tím, co je jakoby software a co už jako není úplně software, SA service. Jo, protože třeba setkal jsem se s názorem, který říkal, no, tak já vlastně jako uživatel nějaký aplikace, nevím, teď mě napadá první třeba Gmail, jo, nebo Trello, tak jaký je v tom rozdíl? Jako Gmail to má v podstatě Outlook v tom, že v prohlížeči, Trello, taky prostě nějaký úkolníčkový management a to už je SaaS.
a potřebuju na to licenci. No a právě ten kolega říkal, no ano, protože ty, když se připojíš vlastně k té službě, tak spustíš tok elektronů v tom jakoby serveru, který by se jinak nespustil, kdyby se tam nepřipojil, a tím vlastně ty jako zprostředkovaně rozmnožuješ ten software, že ho spouštíš a potřebuješ licenci. No a mně se to nezdá, já si prostě myslím, že ta služba běží v tom backendu pořád, je tam prostě nějaký daemon, který to prostě ta aplikace je pořád spuštěná, nespouští se nová instance pro každého člověka, který se tam připojí, ale může se stát, že ta aplikace bude napsaná tak, že se to děje. Jo, že opravdu teda já mám na Azure nebo na nějakém managed serveru pronajatý výkon a můžu si tam nasázet jakoukoliv aplikaci, jakýkoliv software, který chci, a v tu chvíli ano, v tu chvíli potřebuji licenci k tomu software, protože si ho vlastně spouštím. Ale jakože pokud výstupem toho software, který se spouští někde v backendu, ke kterému já žádný práva nemám, je vlastně jenom to, že mě jakoby renderuje pěkný webové stránky, na základě kterých já potom používám tu aplikaci, tak já tam jako nezbytnost té licence prostě nevidím. No. Ale, no. Já ti teď strašně špatně rozumím. Anička nás upozorňovala, že se to možná sekne, tak možná Pepo, když tak, kdybys tomu teď řekl. Já jsem chtěl říct, no Aničce, jestli něco stahuje, tak ať to nestahuje. Dobrý, teďka počkej, že zkusím vyklikat všechny zatěžující panely. Yeah. Hele, já jestli zatím skočím Aničce do té řeči, ale Anička už vypadá dobře, takže klidně dokončím. Jo, dobrý, ne, jenom, já tam za mě vidím právě důležitost licence jenom pro ten frontend, protože my v důsledku, pokud máš software jako službu, tak samozřejmě se uzavírá smlouva o poskytování služeb. To je úplně bez debat a navíc i daňově je potřeba vždycky prostě vyřešit. OK, tak za co máte teda odměnu? Máte odměnu za licenci nebo máte odměnu za službu? To jsou vždycky jakoby ty dvě věci, co já potřebuju vyřešit. A pokud se nemýlím, a to mě možná, Josefe, ty vyjasníš, ve videoherním průmyslu, když máš jakoby grafické uživatelské rozhraní ve hře, tak to je přece chráněno tak jako autorské dílo, kdy tam byla ta kauza, myslím, že ho nemůžeš přece vykopírovat a postnout někam jinam. A já úplně stejně vnímám, když se přihlásím do uživatelského účtu a jsem prostě v uživatelském rozhraní nějaké té aplikace, která ano, ano, ona je služba, já s tím souhlasím, proto tam dávám paralelně poskytování služby i tu licenci, kde já říkám, já vám dávám tu licenci k užívání grafických prvků toho uživatelského rozhraní, pokud je tam nějaká jako ten třeba wireframe, může být autorské dílo, dává mi to smysl. Hele, tohle bude asi určitě battle spíš mezi tebou a Martinem, protože ta moje zkušenost je taková, že se setkávám vlastně v praxi úplně jako se všema různýma variantama toho, co, o čem jako vy se prakticky bavíte. Přičemž asi jako je důležitý jenom říct pro všechny posluchače, proč se vlastně o té licence bavíme nebo ne. Ten důvod je v tom, že vlastně existuje jakoby názor a samozřejmě i protinázor, že v případě, kdy je autorské dílo poskytováno jako služba, tak nedochází k jeho distribuci, nedochází vlastně k tomu užití v tom autorskoprávním smyslu tak, aby se aktivovaly nějaký licenční, popřípadě nějaký sankční ujednání, když to jako velmi zjednoduším. A to je vlastně ten důvod, o čem my se tady bavíme, Ty názory, na co jsou i několik, je to několik úrovní toho, co třeba říkal Martin, u těch light klientů, popřípadě potom už u jiný jako vyšší verze toho potom propojení, popřípadě ty aplikace, tak tam už se zase o té licenci jako hodně baví. Často se setkávám s tím v podstatě takovou jako něco mezi tím, co říkala Anička a co říkal Martin, a to mě zajímalo třeba Martinův název, že v momentě, kdy je ta služba poskytována prostřednictvím API, tak se třeba jako licenční ujednání vyloženě se omezují v podstatě jakoby na to API. No a ten důvod, proč to vlastně jako řešíme, a to je zase jenom pro všechny ostatní, ten důvod, proč je třeba ta tendence právě nedávat tu licenci k tomu samotnému softwaru, to znamená tvářit se, že vlastně k žádnému jakoby ty distribuci vůbec nedošlo, tak je třeba v tom, že v momentě, kdy když někomu dáte licence k počítačovému programu, tak už je s tím spojený právě to, co četl před chvílí Martin, jsou tam nějaký práva vlastně těch uživatelů a ne všechny lze úplně jako jasně vyloučit. Jo? Takže ten business model je většinou založený, takže vlastně vy nechcete vůbec ukazovat nikomu nic, vy nechcete, aby vůbec někdo viděl, jak ten váš třeba black box funguje a prostě chcete jenom, aby ty lidi za to platili a aby náhodou nikdo nepřišel jakoby s něčím lepším. A to je vlastně, to jsou ty business střety, kterými potom jako právníci se tady snažíme v sobotu v 7 večer prostě vyřešit, aby vlastně se všichni měli dobře. Takže to je jenom jako můj příspěvek k tomu, ale spíš bych jako chtěl, aby třeba Martin se vyjádřil třeba k tomu, co říkala Anička, protože co se týče vlastně toho wireframeu a toho grafického zobrazení, já si tím třeba jako úplně jako 100% jistý nejsem, ale u toho API mě to třeba jako osobně relativně jako dávalo smysl.
protože to je vlastně fakt jako část kódu, který si ten klient, respektive ten zákazník toho poskytovatele opravdu třeba někam jako roubuje, a kdyby tam třeba tu licenci neměl, tak si myslím, že by to mohlo jako způsobovat nějaký problémy. Jo, takhle. Já si třeba nemyslím, jako, že jako je spor o tom, co je nebo co není autorský dílo. Já si myslím, že to autorský dílo bude vlastně skoro všechno. Něco bude software, něco bude nesoftware. Jakoby samostatná kategorie jako softwaru jako autorského díla vlastně není. Že jo? Máme počítačový program, nebo máme literární díla, umělecký díla a tak dále. Ale jako říct, že software je jakoby ten celek autorský dílo, no, byla na to tenkrát nějaká přednáška, a závěr prostě zatím z toho jako jednoznačný není. To je jedno. For je v tom, jestli dochází k tomu užití, přesně jak říkal Josef. Jo. A úplně upřímně, jako, já si nemyslím, že ten koncový uživatel vlastně užívá to dílo jako v tom autorskoprávním slova smyslu nad rámec toho, že mu pošlu, on mě pošle nějaký request, já ho zpracuju na backendu a pošlu mu vygenerovaný prostě výstup z té aplikace. A ten uživatel, jakoby já asi nechci, aby měl licenci k těm obrázkům, aby měl licenci k těm textům, a nedej bože, aby měl licenci jako k tomu software, který potom běží v tom backendu, ale to chápu, Aničko, že říkala, že jakoby na tu licenci nedáváte, ale já nechci, aby měl licenci ani jakoby k těm skriptům, který jsem z toho pro klienta. Já prostě napíšu nějaký pěkný JavaScript, který tam obsluhuje tu apku, a já bych prostě chtěl, aby to jen využíval, aby jako s tím nic úplně dalšího nedělal, a proto jsem říkal, že právě jakoby užití týhletý aplikační vrstvy by mohlo být krytý tou technickou nezbytností, tou jakoby nezbytnou technickou rozmnoženinou, a další licence bych tam nedával, protože si prostě nemyslím, že ten uživatel to potřebuje užívat. Jakože by to potřeboval rozmnožovat nebo sdělovat dál veřejnosti, pronajímat, půjčovat a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže takhle, jo, to znamená, ten můj argument je v podstatě, uživatel to nepotřebuje užít, to dílo. Jinými slovy, já nejsem motivovaný dávat mu licenci, a pokud nějakou odměnu je poskytuje, což je samozřejmě ta lepší varianta, tak bych ji viděl jakoby v rámci služby. Ale jako zaznamenal jsem spoustu diskuzí, kde jako tenhle ten názor je menšinový, a asi bych k tomu přistoupil v praxi, takže řeknu klientovi, hele, rizika jsou takový, výsledek, když tam bude licence, riziko je takový, když tam nebude licence, riziko je makový. Nejhorší, co se může stát, je, že tam bude implicitní licence, tak si to přeber. No, to je právě to, jestli právě ty prvky frontendu, kterých se tady bavíme, nebo které jsem měla na mysli, vůbec jako spadnou pod definici počítačového programu, který je chráněný jako literární autorské dílo. Což za mě, tak jak to koncipujeme, právě říkáme, že nejsme právě v režimu toho literárního autorského díla. No. Takže tím pádem nejspíš nejsme ani v 66. Ale není to jako úplně neprůstřelné, ale no. Za mě to je lepší řešení teďka. Já říkám, bod jedna. Software bude literární dílo ve smyslu počítačového programu. Další díla tam budou třeba obrázky. No, hudba doufám ne, protože nenávidím webové stránky, které nepouštějí hudbu sami od sebe, ale OK, nějaký texty a tak dále. Dohromady to může být, a to jsem se pokusil řešit v diplomce, by to mohlo být třeba souborný dílo. Jakoby ten software, jako ten package, jako takovej. Ale další bod, podle mě uživatel nepotřebuje licenci, aby to autorskoprávně užíval ve smyslu paragrafu 12. Potřebuje si se na to podívat, což bude jako při nejlepším osobní rozmnoženina, která se u toho počítačového programu, který osobní rozmnoženinu nemá, tak by se mohla právě pokrýt jakoby tou technickou nezbytností a hotovo. Ale jakoby chápu, lepší je tam jakoby tu licenci, pokud si nejsme jistý, tak je lepší tam napsat a napsat jí tak restriktivní, aby nevznikaly pochybnosti o tom, jak široká teda při nejhorším může být. Ale jako upřímně, myslím si, že správná cesta je prostě jí tam jako nedávat, protože v tu chvíli já tomu uživateli automaticky dávám práva podle 66.1. Tak, já myslím, že mám k tomu něco doplnit ještě a baví tam Jaroslav Řezník s o Google versus Oracle Amerika, tak možná se ještě mrkněte na to, Aničko a Martine, a když tak... Já nevím, jestli to už úplně skončilo, protože tam bylo několik jako série rozhodnutí a nevěděl jsem, jestli už je to finální, protože tam na začátku se řeklo, že API není, ne? A potom se řeklo, že API ano, pokud splňuje originalitu a splňuje všechno ostatní. Jo. No, tam byl jako samozřejmě střetávám se s oboma názorama, jo? Že chránitelný i ne, ale to si myslím, že jako na asi jako širší diskuzi, než nebo no jasně, jo, Ferius, OK, což
pro naši jako Kotlinu to asi... A je to ještě v běhu, mělo tam být další slyšení, jak kvůli covidu bylo odsunuto, pokud čtu správně. Tak já bych asi tady tuto část, jo, bude rozhodnutí, výborně, díky. Jo, a já jsem ještě chtěl říct jednu věc, a to by byla možná taková pěkná tečka, že my to jako vlastně řešíme v nějaký jako business rovině, ale pokud jako se nepletu, a Martin mě určitě doplní, tak veřejné licence už jsou schopní se vlastně s tím letím nějak poradit, že jo? Protože vlastně to byl vlastně i ten první impuls, proč se vlastně ta licence jakoby vylučovala, že to byl jako jeden z těch cílů nebo možností, jak obcházet veřejné licence, tím, že se prostě řeklo, hele, ta nedošlo k distribuci, to znamená, nespouští se vlastně ty licenční ujednání jako takový. A myslím si, že dneska už jako většina těch jako novějších verzí veřejných licencí už se s tím dokáže poradit, takže si jako úplně nejsem jistý, jestli k tady tomuhle třeba porušování ještě dochází nebo ne. Teďka nevím, jestli jsem dobře pochopil, jakoby co, veřejné licence a software, nebo... No jasně, ne, bavili jsme se o tom, že veřejné licence jsou většinou navázány na, co se týče copyleftu, o to jde jako zejména. V momentě, když se dává dílo jako, respektive neříkejme dílo, ale poskytuje se služba, tak se vlastně jako řešilo, že vlastně se jako potom nespouští ten copyleft, že se netrigruje, protože tam vlastně nedochází k té distribuci. No a mám za to, že dneska už jako většina těch veřejných licencí už se nestahuje pouze jenom jako na tu distribuci, ale i na to poskytnutí jako službu právě proto, aby se vlastně ty licenční ujednání těch veřejných licencí neobcházelo. Hele, většina asi ne, jako tam ty asi narážíš na to GPL-ko, Afero GPL, který jakoby přesně jak píše Lukáš a GPL, který jako kryje takhle. Standardně GPL je založený na pojmu conveying code, to znamená rozšiřování zdrojového kódu. Pokud nedochází k rozšiřování, nebo nejenom zdrojového, je objektového jakýkoliv kódu, pokud nedochází, tak to není jakoby relevantní z hlediska GPL. U Afero GPL je ten loophole zalepený tím, že se říká v podstatě poměrně kazuisticky, že i když používám ten open source pod a GPL na serveru k poskytování v zásadě software as a service, tak i to je vlastně jakoby užití toho díla. Jenom si nemyslím, že to je většina. Myslím si, že to jako je Afero GPL a z hlavy mě nenapadá další licence. Já si myslím, že ještě o SL mám pocit, že je na tom stejný. Hele, je to možný. Tak v tu chvíli by byly jako dvě, ale přiznám se, jako v praxi jsem se s OSL asi nesetkal. Teď se zkouším googlit a je to okresní sdružení lékárníků, tak to asi bych se tam super progooglovával moc dlouho. A IT a GPLka jsou jako relativně málo používaný. Nevím, jestli je tím, že se na to klienti dávají pozor, anebo jestli mají takový štěstí a nešlapou do toho, ale vždycky jako nejhorší, co vidím, tak je GNU GPL a naopak spousta věcí je pod LGPL, která jakoby umožňuje naopak vlastně i to šíření toho kódu, jako když to je jako knihovna. A teď se nám rozvrhla obrovská diskuze tady v veřejném chatu, jasně dočasná rozmnoženina, ale tam je 38.1a, takže jo, jasně, ano, edit. A co se týče Google Oracle, tak tam bylo strašně zajímavý to, že jako není API jako API. Jo? My si podle mě jako primárně si člověk pod API představí takový ten jako request response, je, že dostanu přístup do nějakého API, pošlu tam požadavek, dám tam nějaký svůj token a dostanu výstup z toho interfejsu, ale v Google Oracle vlastně šlo o jako ne programovací jazyk, ale v zásadě o implementaci nějaký Javy, která ale jako je to z mýho pohledu dost něco jiného, jako než standardní, jako že si na FIO bance si zřídím API a můžu se jakoby podívat online na účet, tak tady to je opravdu něco úplně jiného. Tam šlo o to, že je rozdíl mezi takzvaným declaring a implementing code. Declaring code je v zásadě, jak má nějaká implementace jazyka rozvrženou základní strukturu tříd, metod a takových věcí, který využívá potom ten programátor k tomu, aby oživil ten svůj nápad. To znamená, volám nějakou systémovou metodu, nějakou grafickou metodu a tak dále. A tam šlo o to, že vlastně jestli je chráněný teda už jenom ta samotná struktura toho, kde ty konkrétní jakoby funkce v tom jazyce jsou, anebo jestli je chráněný až jakoby ten koncový implementační kód. Ale asi bych to nezabředával, protože to je jako hodně metadiskuze a počkal bych se na ten oral hearing, jak píše MM.
Dobře, zeptám se, Aničko, chceš ještě k tomu něco dodat, nebo můžeme jít dál? Ne, hodně pojďme, já jsem ještě dohledávala nějaké další podklady k tomu API a Oracle versus Google, ale bylo by to nadlouho, takže pojďme dál. Jo, ano, přesně, rozhýrink už byl, počkáme na rozhodnutí. Tak, další otázka, tu bych vzal trošku z ekonomického balíčku, aspoň teda pro mě. Due diligence při akvizici softwarové společnosti z pohledu kupujícího. Co prověřit detailně, na co se, dejme tomu, můžeme v úvozovkách vykašlat. Tak, kdo si to vezme? Pepo, chci začít tady v tom? Nebo Anička? Já si myslím, že k tomuhle bude úplně nejlepší, když bude mluvit Martin, protože ten podle mě s tím má úplně jako největší zkušenosti. Z mýho pohledu můžu jako doplnit v podstatě jako jedinou věc, že se jako často setkávám s, právě jako s akvizicema nějakých, jakoby, dejme tomu, startupů, ale bavíme se o těch jakoby, nápadech a hrozně málo, nebo jako strašně moc, se samozřejmě jako řeší jako due diligence ve vztahu úplně jako k všemu, jo? Jestli jsou tam nějaký problémy nebo cokoliv, ale hrozně moc se opomíjí třeba jako problematika ochrany osobních údajů, jo? Že se vlastně třeba vůbec jako neřeší, jestli ta služba, nebo je to takový jako vždycky jako strašný překvapení, že se na to třeba někdy jako doptáváme, že se vyžadujeme některé ty dokumenty, aby nám jako předložili, jakým způsobem třeba mají tu ochranu osobních údajů vyřešenou, jestli mají vlastně třeba posouzení vlivu, jo, nebo záznamy o činnostech zpracování. A je to jako, jako vlastně jakoby strašný překvapení, že vlastně i něco takového může mít jako potom na to vliv. A je to vlastně pak jako paradoxně takový jako nešťastný, jo, protože když jste startup, vytváříte nějakou jako, dejme tomu, myšlenku do nějakého MVP, do čehokoliv, co bude jako fungovat, tak jako úplně poslední, za co se vám chcou dávat peníze, tak jsou právní služby. A jestli je ještě něco jako poslednějšího, za co byste nechtěli dávat peníze, tak jsou to jako právní služby v oblasti jako ochrany osobních údajů. Ale přesto se prostě strašně často stává, že někdo přijde úplně se skvělým nápadem a většinou ten nápad spočívá na tom, že nějakým způsobem třeba skrepuje veřejný rejstříky, jo, nebo nějakým způsobem monitoruje v podstatě nějaký jako veřejný databáze. Pak se jako horko těžko jako honí, jestli vlastně ten skvělý nápad je vlastně v té pozici toho MVP, jak se ho snaží uvést na trh, nebo jak je uvedeno na trhu, tak jestli je vlastně jako funkční nebo ne. A celkově tu hodnotu jakoby tlačí dolů. Ale kromě ochrany osobních údajů věřím tomu, že tam jako mnohem víc jako, nebo nevěřím, ale vím, že bývají jako mnohem horší problémy a to je právě třeba v tom případě, kdy se použije nějaký kód, který by se třeba úplně jako použít neměl, respektive se zjistí, že je to pod copyleftem a že by se to nemělo úplně prodávat. Ale o tom vám určitě řekne mnohem víc a mnohem líp Martin. Jo, děkuju. Já jakoby tuhle otázku považuji za extrémně zajímavou jako v kontextu transakcí, kterých jsem jako dělal asi v posledních pár měsících a vlastně pořád ještě jako dělám. A tam je strašně zajímavý, jak jsou, jak to říct, jak je důležitý jako podchytit vývoj vašeho softwaru od začátku, ale jako ne úplně právnicky. Jo. Tam vlastně naším cílem není jako dotlačit ty lidi k tomu, aby jako ti ITáci právníkovali takzvaně. Ale ono jako to vyplývá už vlastně ze správných jako správné metody vývoje toho softwaru jako takového. Hned se dostanu k tomu pointu. Ty pointy jsou dva. Jeden je to, co říkal Josef. Přesně jako dávat si pozor na open source, protože je to sice darma, což je super, je to všude dostupný, což je super, ale může to jako poměrně slušně zatočit jako s hodnotou toho celého produktu. A druhá věc, a s tím se setkávám, jako zatím zkušenost je, jako ve dvou třetinách případů to mají ty společnosti dobře, ale někde prostě se stává, že nemají vůbec jakoby pošéfovaný, kdo ten software kdy psal. Oni prostě nejsou schopni říct, který lidi na tom dělali. Dokonce jsem se setkal se společností, která neměla jakoby repozitář, ve smyslu jako nějaký assembly nebo jako Jitu a SVNky a tak. To znamená, oni prostě řekli, jo, tady máme složku, tam máš ty kódy a tak si to můžete koupit. No a my jsme jako po nich trošku chtěli, aby nám jako demonstrovali, že teda vlastně ty práva k tomu mají a oni fakt nebyli schopni to udělat. A přitom nejjednodušší cesta a tím jako, nevím, asi s tím jako nekradu práci, naopak si tím jako ulehčuju, tak prosím vás, když budete vyvíjet nějaký kód, tak je super vzít si na ten repozitář, přesně tak, jak by se asi správně mělo, nebo jak je to v dnešní době normální. A myslím si, že už jako jiná cesta asi jako jak spravovat ten kód není. Dávejte k tomu přístup jenom lidem, kteří na tom dělají. Evidujte si kompletní historii komitů, který do toho repa jdou, kdo kdy. A potom vlastně jediná otázka, která vás od toho právníka prověřujícího tu transakci může překvapit, tak je, že bude chtít jako vidět smlouvy těch lidí.
ale to už je něco, co jste schopni jako případně dohledat. Ale úplně nejhorší, co se může stát, je, když se zjistí, že vlastně vy nejste schopni žádným způsobem demonstrovat ty práva k tomu softwaru. A jako může to mít vliv na nejenom jako hodnotu toho produktu, té transakce, ale vůbec jako na to, jestli se má to klouzovat nebo ne. Případně jako potom ty prohlášení v té smlouvě jsou poměrně přísný. No a takže jsem se setkal s tím, že prostě opravdu nejdřív to bylo takový hodně opatrný. Koukali na mě jako na blázna, co po nich chci, a když potom jsme si k tomu volali, tak se mi to vysvětlili, jako jaký jsou ty rizika toho, když to prostě nejsou schopný prokázat. Jsou případy, byl jsem u nějakých sporů, kde vlastně jako by to ten žalobce, ten right holder projel na tom, že nebyl schopný dokázat, že vlastně ten narušitel toho práva zasahuje do jeho práv. Jo? Tam prostě byla nějaká aplikace a řekl jsem, tak vy nám tady zasahujete do autorského práva k software. A oni řekli, no a vy ty práva máte? A oni řekli, no samozřejmě máme. No tak nám to dokážte, když to tvrdíte. Oni je, no to mi... No a prostě jako schořilo to na tom, že nebyli schopní říct, jako, že opravdu teda ty práva k tomu softwaru jim náleží. No a tím, že nechcem, aby se to dělo potom našim klientům, který kupují nějaký softwarový produkty, tak vlastně tlačíme ty lidi, aby tyhle ty jakoby práva demonstrovali už na začátku. Takže to je z mýho pohledu asi největší specifikum, který jako dost lidí nečeká, že jako se dostanou do křížku s bláznama právníkama, který po nich budou chtít vyloženě vidět jako historii těch komitů a jednotlivý jako smlouvy se všema lidma. No. Ale já jenom ještě, no. Pardon, já jsem chtěl jenom doplnit, že vlastně ono se Martin jako hrozně hezky překlenul, jako že to vlastně není problém jenom, když se dělá jako akvizice, to znamená, že když nemáte v plánu, že byste vlastně jako prodávali kdykoliv firmu nebo přišel nějaký investor, takže byste řekli, jo, tak super, to se mě netýká, tenhle případ nikdy nenastane. Tam ten problém je právě proto, že v momentě, kdy vy potom ten váš software dál licencujete nebo poskytujete, tak většinou udělujete nějakou licenci a ta implicitně jakoby v sobě zahrnuje to, že vy vlastně vůbec máte ty práva, že to takhle můžete používat. No největší problém, který tam je, a to je otázka, jestli se s tím Martin někde setkal, já teda ne, ale přijde mi to jako docela jako dobrý důvod, proč si na to dát pozor, je to, že vlastně ten zásah do těch práv potom může být do jisté míry jako objektivní a v momentě, kdy vy těm vašim zákazníkům vlastně říkáte, hele, já vám tady něco licencuju, jenže pravdou je, že vy vlastně to oprávněním vůbec licencovat nemůžete, tak ti vaši klienti budou potom jako velmi, velmi naštvaní v momentě, kdy ten skutečný vlastník těch autorských práv, řeknu vlastník, i když vím, že je to hloupost, tak v momentě, kdy se na ně obrátí, tak to bude jako dost jako nepříjemný. Takže není to o tom, jenom že byste si řekli super, zatím žádnou akvizici jako neplánujeme, to se nás jako netýká, ale jde vlastně jako o ty reální dopady, které se potom jako můžou stát. Takže už jenom z toho důvodu je docela dobrý minimálně, když člověk máte na repozitář, tak jako se dobře dá na to navázat a pak už je to otázka toho, že nepotřebujete ani skoro právníka na to, aby vám sepsal nějakou licenční smlouvu. V momentě, kdy máte ty okamžiky toho, kdy kdo co komitl, a můžete si zpětně vlastně se na to podívat, tak jako fakt nemusíte utrácet peníze za to, že byste řekli super, tak další peníze, které musím vyhodit z okna hnedka vedle GDPR, no tak to je super, tyjo, že takhle vysolím. Je to o nějaký jako opravdu obezřetnosti a není to jenom o tom, že by ty případy prostě se stávaly fakt, když něco budete prodávat, ale i při tom jako běžným fungování. Hele, to se nám stalo. Promiň, Aničko, povídej. Ne, jenom jako tady navážu na Josefa, rozhodně to není jenom věc u akvizic. Vemte si, když potřebujete, máte softwarový produkt, chce vám vstoupit investor, těch softwarových produktů vyvíjíte víc, začnete přemýšlet o holdingové struktuře, ať už třeba za ně vyhůčou, nebo opravdu protože že prostě chcete část toho podnikání vyčlenit někam jinam a to pak prodat. A v momentě, kdy vytváříte nějakou tu holdingovou strukturu a děláte si vlastně pořádek v tom, kdo k čemu vykonává jaká práva, tak je to přesně to, na co my narážíme úplně nejčastěji, že zjišťujete, že Aničko, vypni si kameru asi, se nám říkáš. Je to publikovaná informace v softwarovém právu Janci a otevřela, takže tak to ocituju, tuto informaci. A jde o to, že jako jasně, vy v rámci autorského práva nebo autorského zákonníku u nás v Česku jste v režimu tom, že software je v režimu zaměstnaneckého díla. Tam se ale pak zase potýkáte s rizikem nároku autora toho programu na dotečnou odměnu. Chcete si to risknout jako ta společnost? Nechcete. Pokud ten člověk pro vás udělá něco jiného než software, jste v režimu díla na objednávku, kde jenom udělujete licenci. A přesně co říká Martin, to je ono, vy pak máte neskutečný nepořádek v tom, k čemu kdo vykonává práva, vlastně k jakému účelu, jaký rozsah těch účelů, zatímco kdyby se vyřešila forma
forma licencování nebo vůbec jako právě duševního vlastnictví v průběhu celé spolupráce, tohle všechno by odpadlo. A pak je vlastně druhá věc, která je obrovský problém při due diligence obecně IT společnosti, což jsou různé transakce mezi osobami, kdy je víc společností, které spolu nějakým způsobem spolupracují, často mají téhož vlastníka, fyzickou osobu, probíhají tam různé transakce a vůbec jako nemyslí na to, že tam jsou nějaká jako věc jako spojené osoby a transakce za cenu obvyklou a pak se snaží jako zpětně nějak naroubovat, za co vlastně platili, že tam byly nějaké toky právě programátoři, fungovali jako napříč skrz těma společnostma a zjišťujete, že v tom je tak neskutečný nepořádek, že jako spravit to zpětně je opravdu jako okay, protože to má opravdu jako daňové implikace už často i a mezinárodní zdanění. Takže jasně, no, tohle jsou ty dvě věci, co prostě jsou jako za mě největší, nejvíc problematické. Jo, děkuju. No já jsem jenom chtěl říct, že to se nám přesně stalo, nebylo to teda jako z důvodu absence dokumentace, ale jak jako naznačoval ten Josef, že vlastně jako na konci dne to můžou potom odníst i zákazníci, protože klient tenkrát dal do svého softwaru nějaký open source, nebo respektive, pardon, to nebyl open source, to byl prostě zdrojový kód třetí osoby, se kterou měl nějakou smlouvu, ale ta smlouva jako úplně neumožňovala s tím kódem dělat to, co s tím udělal ten klient. Jinými slovy, potom všechny ty aplikace, které potom distribuoval dál, tak byly vlastně infikovaný tímhle problémem, jako v konečném důsledku potom užívání toho autorského díla podle toho paragrafu 65.6, tak dělali ty koncoví zákazníci, že to znamená, tam byl problém, kdyby náhodou tenkrát ještě smluvní partner toho klienta by se rozhodl, že jako půjde po všech neoprávněných uživatelích po principu objektivní odpovědnosti, tak ty se potom budou hojit na tom klientovi, že jim vlastně dal jakoby software s tou právní vadou, že? Což taky nebyla příjemná situace, takže rozhodně jako nepodceňovat to, vždycky se vyplatí jako z začátku to si to ošéfovat, než to potom jako honí zpětně. No. Super. Tak. Když se tady můžu ještě navázat na jednu vlastně věc, co není ani dořešená, co jako ani vlastně finanční úřady neví, nebo kde panuje jako velká nejistota. Takže v momentě, kdy vlastně to chceme udělat pořádně, jak říkáš, Martine, což jako, když už tady ta snaha aspoň je, tak vlastně víme, jak to udělat pořádně, protože pak se programátoři vlastně plácají v tom, nebo plácají. Každý má živnostenské oprávnění, ale ve skutečnosti programování jako takové vlastně není ani, nespadá do výčtu živností. Programování je autorská činnost, takže že pokud jenom programujete a neposkytujete žádné jiné služby, třeba živnosti volné, tak se tady ani nebavíme o tom, že vykonáváte živnostenské podnikání. A pak se teda bavíme, OK, tak programuju, tak uděluji licenci, jenomže zákon o daních z příjmu vlastně ani jakoby nereflektuje to, jestli programátor udělí licenci anebo je placen za tu činnost, za tu aktivní činnost vývoje toho software, což je poměrně zásadní rozdíl, jestli jsem placený za něco, vyvíjím software a třeba ho ani nedokončím, anebo uděluji licenci a zatížím se to je tak hrozně zajímavý, co říkáš, a já tě strašně slyším. Aničko, možná kameru, já se, omlouváme se, bohužel to nejde, ale super, myslím si, že jsme pochopili jako tu myšlenku, že je to vlastně ten významný rozdíl, a to možná mě doplňte, Luci, ještě, jestli můžete, co vlastně říkala Anička, tu poslední větu. Já jsem vůbec neslyšel, co Anička říkala, takže já bych to strašně těžko doplňoval. Aničko, tak možná to zkus říct takhle bez toho, no, teď to zkus bez té kamery. Já se strašně omlouvám za to video, jenom úplně ve zkratce, že i když to chceme, teď mě slyšíte, je to lepší, ano, jenom ano, ano. Jo, děkuju. Že pak vlastně, když jako programátor nebo ta IT společnost se dá do pořádku tady ty věci, tak zjistíte, že programátor v podstatě není ani nepodniká na základě živnostenského oprávnění. Je to činnost, je to autorská činnost podle i důvodovky k zákonu o živnostenskému zákonu. A pak se teda řeší, OK, když jsem programátor a programuju, tak za co jsem vlastně placený? Nespadnu do ustanovení o živnostenském podnikání, v podstatě něco vyvíjím, je to udělení licence, nebo je to ta aktivní činnost, že tady je pak věc, se kterou programátoři obecně samozřejmě mají živnostenská oprávnění, ale v důsledku by je nemuseli mít. A potom finanční úřady vlastně ani de facto o této věci neví. A vlastně nejde v podstatě dosáhnout stavu, kdyby bylo všechno 100% v tomhle ohledu, což je vlastně strašně smutné, že tady existuje právní nejistota tady v této části daní.
Aničko, jak by ses na to prosím tě dívala? Protože jako ze zkušenosti oni ty programátoři, jako jasně, gro tý jejich činnosti je potom právě v psaní toho kódu, ale oni standardně prostě se účastní spousty dalších aktivit, ať už to jsou jako denní stand-upy nebo nějaký retro, plánování a tak dále, scrum meetingy. A to znamená, oni jakoby se na sebe strašně rádi koukají jako na softwarový konzultanty takzvaně, že vlastně oni jako teda podporujou ten vývoj jako takovej. A je pravda, že je strašně důležitý, nebo když se ten vývoj dobře vede, tak je poměrně důležitý, aby se ty lidi účastnili talentech plánovacích meetingů. Byť chápu, že se v některých případech jako redukujou na takovou otravnou záležitost, tak to prostě tomu se asi vyhnout nedá. Ale to znamená, oni vlastně poskytují i tu službu toho, že tam jako jsou a říkají, co dělali a jak by to udělali jinak a tak dál. A potom teda ještě programujou. No. Já rozumím. Tohle jako není nic neřešitelného, protože na to konzultační činnost, jasně, tam můžeš mít volnou živnost. S tím nemám problém, ale potom... A pak fakturuju co? A pak fakturuju teda, že jsem jako dělal 5 hodin konzultace a dalších 175 hodin kódy? Proč to řešit? Ten důvod, proč to jako zmiňuje, je vlastně ten, že pokud jdeš paušálem a neuplatňují se reálné výdaje v daňovém přiznání, tak u poskytování práv duševního vlastnictví jenom 40% paušál, zatímco u té konzultační činnosti 60% paušál. Takže ty, pokud si dáš 40% na všechno, tak v podstatě v konečném důsledku ošizuješ sám sebe a nemáš co prokazovat. Pokud to uděláš jinak, tak je na tobě, jak to prokážeš. A jasně, když to rozčleníš na faktuře, tak je to ta nejlepší možnost. Jasně. No, tak to podle mě nikdo nedělá. Ne, to nikdo nedělá. Tak já myslím, že teď se musí prokázat taky, že správníky není nuda a myslím si, že se dostáváme do té pravé části jako dnešní panelové diskuze a samozřejmě otázka váš nejbizarnější case a tady se velmi těším na odpověď Josefa Bátrly, kterého bych poprosil o začátek, ať trošku rozproudí diskuzi v této pokročilejší době. Díky. Tak nejbizarnější case, to se prostě strašně těžko řeší, protože nebo v podstatě jako z jakého hlediska to vzít nebo ne. Jako minimálně jeden, který mě jako asi na který jako nezapomenu a jako jsem tam ho dávám k dobru, byť ono to není jako úplně dobrý, tak jsem v podstatě jako řešil nebo respektive spolupodílel jsem se na řešení jednoho případu, který se týkal jedné slečny, plnoleté, víc jak plnoleté, která jakýmsi záhadným způsobem se ocitla na natáčení castingu a ten casting skončil jako velmi neslavně, respektive slavně pro ní v tom smyslu, že na její jméno už asi jako nikdo pravděpodobně jako nikdy nezapomene. A bylo to jako v podstatě jako strašně zajímavý, protože samozřejmě ta slečna šla, udělala tam, co asi jako udělat měla a dostala za to peníze. já jsem tam nebyl, já nevím. Ale zpětně samozřejmě se to dozvěděla celá její rodina, celá komunita a všechno. A v té chvíli se najednou jako začal řešit dobře, tak jakým způsobem to jako teďka sestřelíme, že? Tak akorát přicházelo GDPR, tak se jako otevírala hrozně pěkná jako šance. Pravdou je, že to bylo jako velmi perfektně sepsaná smlouva, která byla asi na 12 stran. A taková ta, byla tam samozřejmě počítalo se s tou verzí, že skutečně jako šla fotit třeba spodní prádlo a skončilo to takhle. Bohužel prostě ta realita je taková, že do toho jako samozřejmě nikdo z nás jako neviděl. V té smlouvě bylo jako poměrně dost detailně jako popsáno, co se bude dít a co se jako dít nebude. Ale pravděpodobně to nějakým jakoby podvodem možná asi jako i bylo. Protože ta jako ta částka, která tam byla, tak odpovídala jako 3000, což bylo jako, co mě přijde jako za takhle jako zničení toho života jako extrémně jako malá částka. Vlastně jako asi neexistuje částka, která by vám takhle jako to mohla nějakým způsobem jako revanžovat. No. Overall ta historka byla, nebo ten scénář se pořád opakuje. Jako slíbili, že to nebude jako na českým na českým serveru, což je vlastně jako strašně jako hezká jako
podmínka, co vám někdo dá, jako že to nebude na českém serveru, tak jako řeknu OK, tím je jako vlastně všechno vyřešený, ale vlastně jako vyřešený nebylo a jakákoliv šance potom se domoct toho, že to skutečně bylo staženo, tak v realitě, my se jako můžeme bavit o těch titulech, který se tam jako nabízejí, co všechno člověk s tím jako může udělat a samozřejmě nějaký právní cesty se tam otevíraly a otevřely, některý jdou, některý prostě nejdou, některý jsou složitější, některý jako jednodušší, ale na konci dne, v momentě, kdy se to video objevilo na těch stránkách, který teda sice byl jako zahraniční server, tak to šíření na tom internetu bylo jako exponenciální. V té chvíli to natáhly prostě všechny roboty, všechno se to začalo stahovat, všechno se to začalo šířit a zastavit tady tohle šíření jako legální cestou jako prakticky nejde. Takže tohle byl jako jeden z těch nejbizárnějších jako případů, který jsem jako musel jako řešit nebo vůbec se něco takového jako muselo stát. A jako utkvělo mě to samozřejmě jako v paměti, protože ten ekvivalent prostě 3 000 korun a potom jaký je vlastně ten, jakým způsobem vlastně k tomu se jako přistupuje, no prostě smutný, no. Tak to je opravdu ze života, Pepo, díky. A co Martin? Já vůbec nedovedu si představit, jaký můj klient nebo case by mohl aspoň vzdáleně pobavit tak jako Josefu, ale přesně jak píše Růža, tak to je Barbara Streisand efekt, přesně když se to jako začne se ten člověk začne bít za to, aby to nebylo nikdy vidět, tak vlastně o to hůř to potom pro něj ještě dopadne. No mě napadlo spousta prostě vtipných komentářů, ale asi jako nebudem do nich zabředávat. Já vůbec nevím, já bych jako chtěl prostě, jestli náhodou Anička mě nevytáhne trend z paty a nemá něco zajímavého, protože jako tenhle soudek je tak daleko od toho, s čím já se setkávám, že fakt nevím. Jako já o tomhle slýcháme na přednáškách a ty se s tím setkáš, to je úplně neskutečné. Jako za mě asi jako nějaký extra bizár, spíš taková jako absurdita mi přišla. Jeden, to on vlastně v důsledku ani nebyl klient, byla to jako nabídka o spolupráci, kdy mi psal člověk, který byl ve výkonu trestu, respektive v ústavní léčbě po výkonu trestu a měl zájem o právní služby, protože se díval, že bych mohla jako zvládnout trochu třeba autorské právo a nabídl mi, že teda mi nezaplatí odměnu, ale nabídl mi investici do hazardní hry, která by se měla prodávat v kasínu. Tak jsem s poděkováním. To jsem vyšel taky. Si děláš se ne, něco takového mě taky přišlo a pak jsme to odmítli. No, jako, no nápodobně. Tak to hele, ten svět je malej, ty jo. No, ale my si to nemůžeme dát vědět, protože mlčenlivost. Ale nevím, jestli to se vztahuje i na neklienty, ale asi. Já ti jako stejně neřeknu, kdo to byl, ale každopádně můžu potvrdit, že mě přišla, nebo mě přišla, bývalému zaměstnavateli přišla jako takováhle jako nabídka o spolupráci. Takže svět je malej, ty. Jo, spíš absurdní než bizár. Nevím, Martin, jestli jsem tě vysvobodila. Ne, tak nevím, no. Tak jako mě nejvtipnější, jako co jsem vždycky zažíval, tak bylo, ale to už je strašně let zpátky, když jsem dělal ve Sdružení obrany spotřebitelů, tak tam prostě se člověk setkává se spoustou, jako i potom v konečném důsledku strašně smutných jako historek těch lidí z těch předváděcích akcí, ale když se to jako vezme do toho detailu, vlastně jak vám potom ty jako důchodci popisují do telefonu nebo i osobně, jako co konkrétně vlastně jim tam ty šmejdi, že jo, se jim říká, jako dělali. To je tak absurdní, až je to občas vtipný. Když to teda dopadlo dobře, dejme tomu, že fakt se nám povedlo s nějakou úspěšností ty lidi z toho vysekat, tak vlastně potom jsme se tomu moc rádi zasmáli. Tam, kde potom přišli o střechu nad hlavou, tak to jako bylo trošku smutnější. Ale když jako vám potom říká ten člověk, že plakal s manželkou v restauraci nad tím, že si zrovna koupili ty hrnce za těch 150 tisíc a aby to napravili, tak když za nima přišel ještě ten borec prostě z té jako agentury, tak jim řekl, že když si zapomněl obsat jejich jména a že když mu půjčejí občanku, takže to všechno zruší. Takže oni mu ještě prostě dali občanku, aby on tu smlouvu teda konečně jako doplnil, že jo. Tak co jsem si říkal, opravdu tak super, no, tak kdybyste šli radši domů, tak se vám nemuselo nic stát, ale to je jedno. No. A nebo potom tam byly takové ty věci, kde vlastně člověk ani nezjistil, co bylo zadání, to byly mailové dotazy, které byly třeba na 10 normostran a bylo to jako roboticky generovaný text, prostě, že se nedalo se s žádným jakoby nějakou optikou na to nahlížet, na ten případ, co vlastně ten člověk, jakoby, čeho se domáhá, že? Co se mu vlastně stalo. No, takže tak. Hlavně hrozně takhle chodí třeba,
třeba e-maily, že prostě mě někdo jako zemřel a že jako nějaký advokát z ciziny a mu prostě pošlu nějaký peníze a taková ta varianta na toho jako etiopskýho, nebo ne, to nebyl etiopský. Jo, to mě taky přišlo teďka. To mě taky přišlo. A to mě chodí, ale to mě chodí prostě strašně často a jen se bojím prostě, kdy mě to začne chodit tady do datovek. Ale mě to teďka přišlo a ty prachy pak dorazily normálně. 50 milionů euro teďka posledně. Hej, to tak my jednou máme prostě společného příbuzného a zase to musíš vykašovat. Když začíná trolling, předpokládám. Já ještě jenom doplním jednu takovou věc a s tím se podle mě asi jako setkáváme úplně všichni, že je hrozně zajímavý, jaká ta dnešní doba je, kolik vlastně informací člověk je schopen jakoby dát na sebe na internet a i o firmách, kolik prostě těch informací je na netu. A je strašně zajímavý jakoby potom se střetnout s tou realitou, že vlastně jste s někým ve sporu a on vám něco tvrdí a vy prostě máte třeba jako facebookový post toho člověka, protože on si prostě ten Facebook jako nějak nezahesloval, respektive ne nezahesloval, neříkám, že bych jako obcházel to zabezpečení, ale prostě má veřejnou zeď, jo. Typicky nebo strašně moc a to mně přijde úplně absurdní, jo, že třeba v rámci veřejných zakázek třeba napadáte třeba zadávací podmínky, protože prostě je tam něco tam jako nesedí s cenou a vám prostě stačí se podívat do registru smluv, vyfiltrovat si jako poměrně jednoduše, jaký tam byl třeba předchozí dodavatel, nebo co se tam předtím jako dělalo, a konfrontovat toho člověka s tím, nebo vlastně tu protistranu s tím, jaká je vlastně jako ta realita. A jsem jako čím dál tím víc, jsem vlastně jakoby překvapený, že i přesto, že prostě přišlo GDPR a máme tady nějaký jako privacy by default a podobně, tak kolik těch věcí se jako nachází fakt jako na internetu a dá se strašně jako jednoduše použít i v rámci ty naší činnosti. A to je jako, tohle mě třeba přijde jako osobně jako nejbizarnější prostě, že ty lidi jsou potom jako hrozně překvapení, že jim jako fakt jako člověk takhle jako prokáže ten opak. To, že s tím soudy úplně neumí pracovat, to je samozřejmě jako druhá věc a to, že ten způsob, jakým získáváme potom ty informace, taky nemusí být vždycky jako úplně OK, tak je taky druhá věc. Ale každopádně jako nemám úplně jako pocit, že by třeba to, co naznačovala Anička a prostě nějaká jako, a ono to říkala ve vztahu k advokátům, ale ono to platí jako ve vztahu k všem, jo? Že prostě nějaká opravdu ta znalost toho systému, nechci říct systému, ve kterém žijeme, ale to, jak věci fungují na internetu a to věci, jak fungují obecně, takže prostě nám jako chybí jako těžce. Ale docela vlastně přivedl na zajímavý téma právnický test, co se týče těch mailů. Tak teďka úplně jako, to je fakt decentní věc, tak prokazování mailů, když odhlídnu od různých rozsudků, stanovisek, podobných záležitostí, nejvyšáků a tak dále na téma elektronické podpisy, tak dejme tomu, že by se právní realita ustálila na tom, že i e-mail podepsaný prostě s pozdravem Martina Loučka je elektronický podpis a teďka dejme tomu, že by na to ten soud i jako šel, že by jako řekl, že teda v pořádku, že to je ten podpis, tak se nám stalo, že ta strana, proti který vlastně ten mail byl uplatněný, tak řekla, no, ale to není pravda. My namítáme prostě pravost i správnost, neříkáme, že to jako není podpis, ale prostě říkáme, že to není vůbec náš e-mail. Prostě tenhle obsah my jsme nikdy do schránky toho příjemce prostě nedoručili a hotovo. A je to vlastně na tom žalobci, že? Nebo na tom, kdo tvrdí. A bavili jsme se znalcema a ten znalec prostě není schopný to osvědčit. On prostě řekl, že je schopný osvědčit hlavičku toho mailu, ono to dává perfektní smysl, protože prostě logikou, jakou fungují maily, pokud nejsou nějakým způsobem jako prostě podepsaný nebo zabezpečený, tak se vlastně nedá vytáhnout jako z logu toho serveru, jaký přesně data byly v tom těle toho té zprávy. On vlastně je schopný říct, ano, člověk tady z adresy X poslal na adresu Y, třeba dejme tomu ještě s předmětem Z nějakou zprávu, ale co byl obsahem, to prostě vám nikdo už neřekne historicky. A pro mě to bylo jako obrovský reality check, protože ty maily, jako relativně na ně spoléhám, prostě v komunikaci mám pocit, že když pošlu něco mailem, tak se tomu vždycky může, tak přesně jak píše Jaroslav Řezník, ten podpis před PGPčko. To znamená, pokud ten mail je prostě plain mail, tak jak se posílá, to je jedno, že je jako šifrovaným spojením, ale prostě ta zpráva jakoby není už zpětně dosažitelná. Co se týče toho PGPčka, tak si nejsem jistý, nejsem znalec a jako nerad bych na to odpovídal závazně, jako co to s ním udělá. Já si myslím, že tam byl problém primárně v tom, že jakoby není možný dát razítko na to, že ty data tehdy jako prolítli přes ty mail servery. Ona, když ta zpráva bude podepsaná přes PGP, tak já chápu, že se ověřuje jako, že
to někdo musel zašifrovat tím příslušným klíčem, ale když ten někdo, jakoby zejména ten příjemce, že proti kterému se snažíte jít a řekne, že vlastně on to vůbec nedostal, nebo to z tu zprávu dostal, nebyl tam ten obsah, tak jak dokážete, že to bylo doručený? Že jakoby si to ten člověk jako vlastně, když to tahle dostal do té schránky. Že já když to podepíšu přes to PGPčko, tak já chápu, že jako je zajištěná integrita těch dát, ale jestli jako ten znalec pak bude s tím schopný nějak pracovat, to nevím. No a jaký se tam teda měli verdict, Martine? Protože my s tím jako... Ještě není. To je fakt teďka, já nevím, měsíc zpátky jako to napadli, to znamená, teďka se bude prostě řešit co s tím dál. Já si reálně myslím, že se budou muset najít nějaký další důkazy. A je to jako jediný důkaz, který tam zatím je, jo? Nebo tak jako jediný, který... Tam těch důkazů je 68, to znamená, jakoby zrovna ten jeden není jakoby to, ale 68 a 58 maily, že? To znamená... OK. Jako co my děláme tak, aby jsme měli pošehovaný právě i obsah, aby jsme se nespolehali na tělo mailu a jako používáme to, ale nikdy jsme to ještě neměli před soudem, takže nevím, jestli by to obstálo, když ten důležitý text hodíme normálně do jako přeloženého souboru a chceme potom člověku, aby nám odsouhlasil ten přeložený soubor, ale je to v podstatě to stejné, protože ti může podvrhnout ten text souhlasím s přílohou, že co to je. No ale to počkej, to by asi jakoby fungovalo líp. Ne, to je blbost. No on zase bude tvrdit, že to neposlal ten člověk. Tam jde jakoby, problém technicky pravděpodobně je v tom, že není přístup k tomu systému informačnímu té druhé strany. Prostě já jsem schopný třeba říct, hele, tady ve svém jakoby mail serveru mám odchozí nějaký zprávy, příchozí zprávy, ale on prostě řekne, to je fake, to prostě nepřišlo z mý adresy třeba. Jo. Ale to je opravdu na jako diskusi se znalcem. Ale přesně jak se rozvíjí zase diskuze, ty maily o doručení a tak dále, to jde odmítnout. Já jako, aby byla aspoň nějaká právní jistota, tak si myslím, že paradoxně nejlepší by bylo to prostě elektronicky podepisovat jako ty přílohy. No. Já mám tady zrovna postelně vysí kvalifikovaný elektronický podpis, docela jsem si na to zvyknul a je to super. No jako problém je taky v tom, že... Ta otázka jako není na to nahlíženo před všema soudama jakoby úplně jako stejně, ty zkušenosti jsou, jo, že prostě ta cesta, než my se jako dozvíme, jak se k tomu jako přistupuje, tak bude prostě strašně jako složitá a asi vlastně jako nemyslím si, že to něco, co bychom byli schopni jako judikaturně jako fakt překlenout, jo, protože jedna věc je, než se to dostane k nejvyšáku a druhá věc je to, že vlastně vždycky to stejně bude rozhodnutí v nějakém konkrétním případě, kde jako lze předpokládat, že tam bude asi jako více důkazů, než je právě třeba ten samotný jako e-mail, ale může tam být třeba potom nějaký, dejme tomu, konkludentní jednání strany, jo, nebo cokoliv, jo, že prostě... Se jako obávám, že prostě se nám to jako strašně dlouho nevyřeší. Otázka. To je ale právě, hele, tohle to byl nekalosoutěžní case a tam šlo opravdu přesně o ten obsah. Tam šlo vlastně o to, jestli někdo broadcastoval nějakou informaci, která ve svém důsledku byla nekalosoutěžní zlehčování. Jo. Paradoxně menší problém by to byl u uzavírání smluv. Jako jasně, když si prostě strany vymění maily, hele, budeme dělat tohle za tolik peněz a pak se podle toho 5 let chovají, no tak jako pak je těžký napadat, že teda ten mail opravdu není autentický. Ale tohle mě hrozně nahrává na smeč, protože rozhodně asi jako víte, že byla nějaká novelizace v zákoníku práce, co se týče vlastně třeba doručování komunikace a náš zákonodárce tam super dal jakoby datovou schránku, nicméně ta komunikace prostřednictvím e-mailu je pořád navržená tak, že vlastně potřebuješ jako dostat vlastně, jednak tam dejme tomu předchozí souhlas whatever, ale pořád je tam třeba nějaká jako forma toho potvrzení toho, že prostě musíš jako potvrdit, že ta zpráva ti jako přišla. Což mě teda přijde, že vlastně, jako jednak samozřejmě se bavíme o tom, že ani tohle ti vlastně nemusí zaručovat to, že to takhle jako fakt skutečně jako proběhlo. A druhá mě to přijde prostě strašně nelogický a vůbec to podle mě jako nereflektuje tu dobu, ve který teďka jako aktuálně žijem. A jako hrozně se hezky se o tom jako psalo, že vlastně došlo k nějaký jako digitalizaci nebo virtualizaci nebo whatever, ale ta realita je prostě pořád smutná. Já jsem nad tím právě přemýšlela. Jo, to vůbec není jenom ale v elektronických komunikacích. Já jsem nad tím přemýšlela, protože mi třeba, když máš poštovní korespondenci, jdeme tomu posíláš třeba před žalobku, tak ty si sice oháníš u soudu dodejkou, ale kdo ti uvěří ten obsah, že tam skutečně před žalobka. Je to úplně ten stejný princip. Jasně, jako poštovní doručovatel ti řekne, tady ten dopis jsme přijali a převzal si ho adresát, ale co bylo jeho obsahem. Prokaže tam byla ta před žalobka, určitě si náklady. Tohle to jsem přesně řešil s jedním kolegou v bývalý práci
A on prostě tvrdil, že se mu za jeho XX jako opravdu dlouho letou praxi to v životě nestalo, že by to někdy jako rozporoval, že ta předželobka tam byla, třeba kvůli tomu nákladu. A mně to přitom přijde jako první věc, ze který bych jako šel jenom to prostě zkusit ho jako toho člověka proprudit. No, neposlal s předželobkou, smůla. Ano, tady máš doručenku, no to mě přišlo, tahle přijdu na soud, jako vždycky teďka se budou dělat politici, tohle ukážu papír, tam bude prostě prázdný papír, řeknu, tohle to v tom bylo. A prostě smůla, že jo. No, a prokáže, že tam byla ta předželobka. No, takže tak. Takže smůla. A co se týče toho do zákoníku práce, Josef, tak tam byla nějaká teďka novela, která ještě není účinná, nebo ne? Protože já tam teďka furt vidím, že tam je datovka, nebo... No ta datovka podle mě tam přišla úplně nově. Jo. Ta tam podle mě nebyla předtím vůbec. No ale tam... No, je to vlastně jakoby strašně složitý a hlavně jako v dnešní době toho covidu, tak mně to prostě přijde jako strašně jako vlastně jako absurdní, jak se strašně jako ukazuje, jak ta komunikace na dálku, to jakým způsobem se řeší home office a tak, že vlastně jako fakt jako jsme pořád, nechci říct jako 100 let za opicema, ale trošičku prostě jo. No. A... Prosím? Aspoň 10 let za opicema. Aspoň 10. No ale vlastně je to strašně zajímavý, protože vlastně potom to na nás klade jako na právníky strašný nároky v tom, abychom se snažili vlastně vyřešit ty use case nějakým jako normálním způsobem a je prostě strašně mrzutý, když tomu klientovi prostě fakt jako musí říct, ano, skutečně prostě, když pošlete e-mail, tak musíte počkat, než vám zaměstnanec pošle e-mail, že mu přišel váš e-mail, aby jste mu následně jako poslal, že vám taky přišel jeho e-mail a prostě jste si vyměňovali e-maily. Když realita je vlastně taková, že to vlastně ani nemusel poslat prostě ten zaměstnanec, jo. No a jak se vypořádáváš s tou podmínkou, že tam musí být ten uznávaný elektronický podpis? To je taky docela problém. Jako u těch zaměstnavatelů záleží, co to je za typ jako společnosti. Hele, tahle úprava je prostě nepoužitelná. Jo? No, no. Nikdo nikdy prostě neřekl, OK, připadá mi jako super nápad pořídit si uznávaný elektronický podpis, aby on měl uznávaný elektronický podpis a mohli jsme si vyměňovat e-maily kvůli tomu, že mu prostě posílám návrh dodatku prostě jako smlouvy. Jo? Jako opravdu v té realitě je to prostě takhle jako úplně jinak. Jo? Ale je to třeba o těch inovacích, jo? Protože když se vezmete fakt jako chytrý systémy a spousta klientů na to přešlo a přijde mi to úplně extrémně super. Jo? Že používají třeba, dejme tomu Legito, používají třeba jako DocuSign a v momentě, kdy prostě ty máš tu smlouvu, upravuješ ji, vidíš tam všechny revize a máš tam úplně všechno, zároveň si to prostě podepíšeš v tom DocuSign, to mně to přijde prostě jako strašně dobrý a přijde mi to prostě jako strašně super a je prostě jako smutný, že vlastně tahle ta cesta, že se jí jako třeba nedá dát, jo, v rámci toho zákoníku práce, jo, že prostě opravdu ty můžeš řešit obchod s těma lidma, můžeš takhle mluvit se svýma ičařama, ale nesmíš takhle mluvit se svým zaměstnancem, no. Hele, teď jsme řešili nějakou právě transakci s jako Američanama, oni měli úplně všechno, kompletně všechno v DocuSignu a bylo vtipný, že vlastně bylo teoreticky možné udělat kompletně celou transakci na dálku přes oceán elektronicky, kromě pracovně právních dokumentů, který musel být doručený prostě prostřednictvím pošty. To je fakt jako přesně ono, ty jako fakt se uzavírají prostě miliardový díly, milionový díly, ale prostě v momentě, kdyby chtěl prostě zaměstnanci říct, hele, mohl bys tady prostě 3 hodiny týdně docházet něco dělat, tak prostě ne, v žádném případě prostě neexistuje. No. To je tak. Já myslím, že tohle byla velmi zajímavá diskuze ještě, co tady píše Jaroslav, a jak je to vlastně s DocuSign v našem českém prostředí pro pracovní dokumenty a na firmě, již používáme právě na podpisy pracovní smluv a dodatku. No tak to je přesně ten problém, který jsme teďka tady rozpitovávali, že z mýho pohledu co, tak tam jsou vlastně 3 problémy, ne, s tím. Jednak asi bude potřeba zadokumentovat, že ta druhá strana s ním vyslovila souhlas s tím elektronickým doručením. Druhý problém je, že to není uznávaný elektronický podpis. A třetí problém je, že tam nebude informace o tom, že to bylo doručeno. Jo. A je to nějaké čtení tady k tomu? Věřím tomu, že určitě něco bude, když... Hele, výborná literatura k tomu je hlava 14. zákoníku práce od paragrafu 334 následující. Opravdu výborný na uspávání, super. Jako na prostřelení hlavy, perfektní. Jo. Tak, No jinak nic moc o tom není, nějaký články na netu asi, ale jako pochybuju, že to někdo řešil, protože vlastně to objektivně nejde, že? To právě nastavení, takže to nejde správně udělat. Takže to spíš bude nějaká kritika, ale pochybuju, že někdo vymyslel řešení, jak DocuSignově jako naprosto perfektně doručovat zaměstnancům. Jako,
Nemyslím si, že tam to řešení jako reálně je, no. Tak jako dá se to, je to vlastně zvláštní, dá se to použít potom pro jako různý vlastně jiný jako dokumenty nebo písemnosti, které se jako vyměňují mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem. Ale prostě tady tyhle ty věci týkající se jako založení, ukončení a všech těch věcí, prostě to no-go, no. A je to prostě opravdu jako strašně smutný, no. A bylo to vlastně smutnější, bylo to, když jako se přišlo s tou novelou, jo, super, pojďme to zrychlit, pojďme to udělat dobře a dáme tam datovou schránku. Což je samozřejmě jako druhá věc, protože prostě jako v momentě, kdy vy si zřídíte datovou schránku, tak je to jako hrozně hezký, ale zároveň prostě se si jako lehce nad sebou jako upletli bič, právě třeba co se týče ty fikce doručení a tak, no. Takže prostě jako nutit zaměstnance, aby si jako vytvořil datovou schránku a potom ho prostě tím jako tím zkazit celý život, nevím, no, nepřijde mi to úplně OK. Dobře, tak já mám 4 datové schránky. Aničko, chceš tomu ještě něco dodat? Ne. Ale díky za inspiraci, na to se podívám blíž teda. Díky. To byla krásná tečka, jak to tak cítím i z chatu a z toho všeho za tady touto panelovou diskuzi. A poprosil bych teď jenom už poslední věc naše panelisty, a to je, aby každý řekl nějaké takové jako závěrečné slovo, jo? Takové, co si vzít domů, jo? Jako od IT právníku z Open Content a z jakoby šikovných advokátů v různých Simple Tax, Josef Bartla, advokát a Martins. Tak dámy mají přednost, tak Aničko, prosím. A já mezi tím posílám ty krátké medailonky, včetně nějakých odkazů tady na panelisty do chatu. Můžete se podívat, co vlastně opravdu dělají a jestli vám tady nevykládali vlastně něco, co možná o těm vlastně nic neví. Jo. Impostor. There is an impostor between us. Among us. Tak, Aničko, prosím. Moc díky Jirkovi, OpenAltu, spolku a všem vám, kdo jste si udělali čas a místo vína s partnerem, jste tady s námi byli a probírali tyhle témata. A taková jako message, chtěla bych vás zase požádat o to, abyste nás advokáty nebrali, nebo právníky nebrali jako nějaké dívno lidi, berte nás jako lidi, co chcou poskytovat dobrou službu a obecně i my kolikrát bojujeme s tím, že se z advokátu dělá nějaký nadstav nebo nějací opravdu jako divno lidi a podobně. Ne, jsme úplně normální a jak píše Josef na svých stránkách, nemáme auta a někdy jezdíme i tramvají nebo na kole, takže rádi vám pomůžeme a baví nás to, co děláme a pokud nám tyhle vědomosti vám pomůžou s nějakým vaším problémem, tak jsme jedině rádi. Dobře, díky moc, Aničko. Tak, Pepo? Hrozně moc díky za to, co říkala Anička. Asi bych to slovo od slova v podstatě jakoby zopakoval. Úplně v první řadě děkuju moc organizátorům, děkuju moc Jirkovi za skvělý moderování, že si hlídal, že nikdo nemluvil dlouho, co si přesně nedělal. Ale i tak ti patří díky. A hrozně moc díky všem, že jste tady vydrželi takhle dlouho, že vám to třeba přišlo i zajímavý. Určitě nám třeba můžete i napsat v rámci těch dialogů, máme nějaký kontakty. Rozhodně sledujte to, co dělá Open Content. Snažíme se vlastně to dělat s nějakým zapálením, nebo aspoň si troufám mluvit za všechny ostatní, že prostě mimo vlastně naše práce se snažíme i tyhle věci nějak jako posouvat. I v rámci toho, když za to jako nutně nemusíme mít jako peníze, což byste asi u advokátů úplně jako nečekali. Takže hrozně moc díky za to, že jste tady byli. Takový jako menší poselství. Neutrácejte peníze za to, co nemusíte. A dívejte se vždycky, jestli už něco takového nevzniklo. A pokud něco takového vzniklo, tak si jenom věřte, že to má nějakou relevanci. A v momentě, kdy se budete řídit tímhletím, tak věřím tomu, že se vám bude dařit dobře. Myslím si, že Anička píše blog, já píšu blog a Martin určitě píše taky blog, takže rozhodně doporučuji nás ještě jakoby sledovat dál. A Open Content hlavně taky píše blog. Takže držím vám palce, zůstaňte zdraví a doufám, že všichni si potom užijeme Vánoce, až bude líp. Takže se držte. Děkujeme, Martine. No, já jsem čekal, jestli taky to jenom, hele, já bych chtěl poděkovat Jirko za super moderování, přesně Aničko, Pepo za krásnou společnost, řekli jste to úplně přesně, nevím, co bych doplňoval, tak snad jenom jako bottom line toho všeho, kdo píšete software, tak si prostě veďte řádnou dokumentaci a nechte si udělat metodiku vývoje, protože to vám ušetří prostě spoustu práce. Já si fakt myslím, že to je hrozně důležitý téma, asi to je v kontextu jako toho, na čem teďka poslední dobou dělám. A mohli bychom prostě příští uspořádat zase nějakou podobnou akci. No, vůbec jsme nedořešili ty inovace, že jo, v tom právu, protože jsem se tak brzdil, abych o tom nic neřekl, až jsem o tom nic neřekl. No. Ale tak. Takže jo, takže super. Díky moc, hezký večer to byl.
Díky moc taky všem a díky taky za organizátorům, že jsme měli tu možnost tady jako vystoupit. Jak říkali, medailonky tam máte, všichni panelisti jsou velice zkušení právníci a já sám vždycky, protože já jsem tak napůl právník, napůl chemik, tak vždycky koukám, co vlastně oni vůbec vymyslí, to je úplně úžasný. A protože ještě tady chybí jeden člen našeho spolku přátel IT práva, to je Lucka Straková, která je naše jako předsedkyně. A potom ještě říknu ten MM, co tady všechno komentoval, tak to byl do jisté míry náš mentor, to byl nás všechny vedl na právek, takže Matěj Miška. No a Lucka Straková, ona předtím dělala šerm, jo, a vlastně vždycky, když odchází ty kapely, že jo, nebo ty šermíři, tak říkají, jakože ta, ona měla, myslím, já už nevím, jak se to teda jmenovalo, takže ta kapela se s váma jako loučí, jo. Tak já teď posílám do chatu www.opencontent.cz se s vámi loučí, díky za fajn podvečer, Anička, Josef, Martin a Jirka, mějte se fajn a užijte si zbytek OpenAltu. Tak jo, čau, končíme. Díky. Díky, ahoj, čau.